Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak jsme se dočkali, už nám to tady stichlo hudba, no a přihlásil se nám Vítek společně s panem VK, takže pánové, já vás vítám ve vysílání a myslím si, že nemá smysl ztrácet čas, přeji vám krásný den, pěkný pořad a všem posluchačům dobrý poslech. Dobrý den, prapore hvězd a pruhů, tak jsme se konečně dočkali, já vás všechny zdravím, přeju krásný páteční večer tobě Petře, milí posluchači, čtenaře Jaronetu a i tobě VK, ahoj. Ahoj Vítku, ahoj Petře, já vás zdravím, zdravím naše posluchače, naše čtenáře, začínáme opět v pravidelném čase 20 minut po termínu, takže nebudeme to prodlužovat a pustíme se rovnou do prvního tématu, já vás všechny zdravím a vítám u našeho vysílání, pěkný večer. My jedeme podle ruského času, jedeme 20 minut pozadu, ale to nevadí. Začneme hned první téma, které s tím přímo souvisí. Ruský velvyslanec ve Washingtonu v rozhovoru odhalil, že ruská ambasáda ve Spojených státech amerických vyšetřuje vliv lobistické právní kanceláře Square Patton Box na odstranění sochy maršála Ivana Koněva v Praze. Velvyslanectví se opírá o investigativní článek Aeronetu, který jako první v České republice rozkryl lobistické pozadí zájmu v rámci právní americké právní kanceláře, která Oldřichu Kolářovi na Praze 6 poskytla zdůvodňovací munici v loni v září při hlasování zastupitelstva o odstranění sochy maršála Sovětského svazu. Poradcem v pražské pobočce Square Patton Box, která pro likvidaci pomníku připravila v loni alibi a posudkovou zprávu, je totiž otec Ondřeje Koláře Petr Kolář, bývalý velvyslanec ve Spojených státech a v Rusku. Takže VK, zdá se, že se nitky rozplétají a obrysy pro jaké zájmy v pozadí rodina Kolářových pracuje, vystupují na povrch. Tak to, co je důležité, je vlastně, že Anatolij Antonov, což je tedy velvyslanec Ruské federace ve Washingtonu, tak poskytl ruským novinářům, a to je velmi zajímavé, stanovisko přímo ve Washingtonu na ambasádě, kde se ho novináři ptali na situaci v Praze. Tohle je velice pikantní. To si musíme rozebrat nad rámec toho článku na Aeronetu. Protože proč? Z jakého důvodu se asi tak může velvyslanec Ruské federace ve Washingtonu zajímat o události za Atlantikem na druhém břehu někde ve střední Evropě, někde v Praze? Jaký to má význam? No, naivní pohled by byl, že se jedná pouze o pomník. Rozhodně vás upozorňuji a ubezpečuji, že se nejedná vůbec ani, co by se zanehet vešlo, jenom o tu sochu Ivana Stěpanoviče Koněva jakožto maršála Sovětského svazu a osvoboditele. Vůbec a vůbec a vůbec ne. Rusko totiž konečně pochopilo to, co vlastně mělo, nebo čemu mělo být přikročeno podle mého názoru mnohem dříve, ne teprve v době několik týdnů před oslavami 75. výročí konce druhé světové války, které se teď vlastně ty oslavy připravovaly v Rusku. Vladimir Putin ty oslavy nakonec musel odložit kvůli koronaviru, to znamená, že nebude přehlídka 9. května na Rudém náměstí, nebude tam ta vojenská přehlídka, je to prý odloženo kvůli koronaviru, bude to odsunuto na pozdější dobu, tento rok, někdy možná na podzim, při nějakém vhodném datu, ale reakce velvyslance ruského ve Spojených státech, kdy poskytl rozhovor ruským novinářům a vyjádřil se k demolici, tam doslova uvedl demolice sochy maršála Koněva, je pouze ukázkou toho, že Rusko si konečně uvědomilo, k čemu dochází. To znamená, je to přepisování historie, to je naprosto zjevné, ale pozor, je to vytlačování veškerého povědomí
o existenci Sovětského svazu, o existenci Ruska, o jakékoliv existenci jakési rudé armády, úplné vymazávání veškerých podobenství největších hrdinů, sovětských hrdinů za druhé světové války, jejich demolice, jejich schovávání někam do nějakých depozitářů, do nějakých muzeí, někam do sklepů a tak dále, aby nebyly vidět, jejich vymazávání z učebnic, ze školních učebnic, jejich vymazávání z televizních obrazovek, jejich vymazávání z veřejného prostoru, odstraňování jmen, jejich jmen z ulic, názvů ulic a přejmenovávání ulic. A to s jediným cílem. Naprostým vymazáním veškerých informací o Josefu Stalinovi, o Sovětském svazu a o jejich zásluhách na porážce nacismu. To je ten proces. A všechny ty dílky té skládačky, které se o to odvíjí, to znamená šéf BIS Koudelka, jeho snaha o vymazávání informací z učebnic, z českých učebnic, jeden díl skládačky. Odsunování, odstraňování pomníků maršála Koněva Osvoboditele, druhý díl skládačky. Snaha o vykreslování Ruska jako nějakého agresora různými českými televizemi a mainstreamovými médii a tak dále, znamená třetí díl skládačky. Glorifikace sudeťáků a omlouvání sudeťáků jako těch, kteří byli terorizováni zlými Čechy a takzvanými národními gardami v roce 45 nebo po květnu 45, vyhánění Němců, těch nebožáků a tak dále, že oni za nic nemohli, ti sudeťáci, přestože v Egru, v Chebu, Konrad Henlein, tam lítali pravice vzhůru, když přijel Adolf Hitler po obsazení republiky, to znamená, no to bylo zapomenuto, dneska se to nikomu neříká. Školství, to znamená všechny ty procesy, které probíhají ve školství, kdy ti mladí, kteří mají oči zabořené do toho skla zvaného mobilní telefon nebo chytrý telefon a tupý uživatel, to je ta kombinace, chytrý telefon, tupý uživatel, tupý student, tupý žák, nechápe, neví, nezná souvislosti. A tohle to všechno vlastně vytváří ten komplexní obraz, který konečně Ruská federace a reprezentace, řekněme minimálně ta diplomatická, konečně si toho začala všímat. Protože ruský medvěd má typické charakterové chování. Můžete na něm dříví štípat, on ani nehne. To je typická ruská zahraniční politika té trpělivosti. To znamená, ruský medvěd, tomu je všechno jedno, prostě okolo můžou, já nevím, bouchat bomby a on je pořád v klidu. Ale v nějaké chvíli, když s ním začnete opravdu pořádně lomcovat a pořádně, on se probudí, on se probere a začne to lítat. A začne jednat a konat. V mnoha případech, ale pozdě. A protože je to pozdě, tak ten medvěd je nakonec donucen bránit svůj vlastní proloh na šesté prioritě. Což píšu v tom článku. To znamená, procesy řízení v Rusku mají tendenci kvůli této typické ruské nátuře se propadat vždycky jednou za 50, 60, 70 let v těch vlnách se propadat na šestou prioritu. A to z toho důvodu, že Rusko má snahu velmi dlouho ignorovat hrozby, které ohrožují stabilitu celého obrovského prostoru Ruské federace. Podceňovat. Neustále ve chvíli, kdy nepřítel provádí nepřátelské kroky vůči vaší zemi, tak Ruská federace stále používá ty západní procesy řízení oné takzvané té diplomacie, té rukavičkové diplomacie. Na tyhle ty bestie, ať už z Deep State nebo na neokony, tohle to neplatí. Nikdy to na ně neplatil. A kdo to věděl, byl Stalin. Josef Stalin to věděl. Od jeho konce už nikdo z těch dalších kádrů, kteří přišli, už to nepochopil. Brežněv, ten byl kádrem, který měl sice určité znalosti,
ale on už do značné míry vlastně byl v té linii o něch globalčiků, o něch globalistů, protože on přistupoval k procesům řízení de facto na základě dohody se západním nepřítelem. To znamená, rok 68 byl součástí dohody, kartagenská dohoda mezi Sovětským svazem a Spojenými státy o předání Československa v roce 69 a 70, otevřené hranice a tak dále, tak dále. To znamená ty utajené dokumenty, které vlastně probíhaly mezi nimi. A proto nelze se dívat na Leonida Brežněva jako na někoho, kdo by stále kopíroval onu stalinskou tezi, kdy Stalin rozuměl tomu, že válka se západním nepřítelem je válka s trockismem. To znamená, trockismus je v podstatě ona politická páka sionismu. Trockismus byl vlastně až do roku 45 nazývaný stále trockismem. Teprve po roce 45 se začalo používat to označení sionismus. Protože sionismus před rokem 45 ještě neměl tu imperativní pozici nebo ten výrazový etos, tu polohu, že by vyjadřoval tenhle ten název skutečnou charakteristiku onoho trockismu. Znamená, do roku 45 to byl trockismus, od roku 45 už se spíše tomu říká sionismus a po vzniku Izraela izraelský sionismus specificky. To znamená, že Rusko v podstatě jako nástupnický stát Sovětského svazu se dostává znovu po zhruba těch 75 letech do té pozice, že hrozí propadnutí procesu řízení až dolů na šestou prioritu. To znamená na válečno. Je to vidět ve všech těch vlastně operacích, které probíhají, jak tedy ve Spojených státech, naprosto logicky, ale především v Evropě v poslední době. To, kde se teď nacházíme v Evropě, to je polovina 30. let minulého století, rok 35-36, přibližně. V té době probíhala stejná hysterie v masarykovském, respektive už potom později benešovském československou hysterie proti Rusku. To znamená velké antipatie proti Rusku, ono nálepkování, labeling, takzvaný tehdejší pražská elita nenáviděla Sovětský svaz, stalinistický Sovětský svaz a tak dále. To byly všechny takové ty výroky okolo té takzvané tehdejší prvorepublikové inteligence, především to je pravicové, to znamená pravicující inteligence, jako se pohybovali okolo Čapka nebo obou bratrů Čapkových. Dále tam byli někteří především básníci a tak dále, ale především řekněme ona takzvaná tehdejší ona, mohli bychom říkat, umělecká soldáteska z Havlových ateliérů a především z Barandova. Tehdejší Oldřich Nový a tak dále a tak dále. To byla všechno pravicující soldáteska nenávidějící Sovětský svaz. A tohle to se pouze dnes opakuje v Praze. Ten proces se opakuje. Znovu jsou to divadla pražská, která nenávidí Rusko. Znovu jsou to různé Barandovy. Teď nemyslím televizi Barandov, ale myslím umělecké procesy, to znamená herci, Česká televize, především divadla a ona takzvaná bohéma, pokud bychom to takhle mohli nazývat. To znamená, je to v českém národě zakořeněné. Část Čechů nebo českého národa inklinuje k západu. Velmi výrazně. Pěkně to řekl Roman Primula, který řekl, že český genom to bude mít takové nějaké jako s koronavirem dobré, protože český genom má hodně jako germánských jako genů v sobě. No ano, tak samozřejmě, protože to je dáno historicky. Od Karla IV.
bylo celý, vlastně celý prostor českých zemí byl osídlený Němci a docházelo k vytváření svazku, znamená germánský genom se dostával do českého velmi dlouhá staletí. Takže ano, v českém genomu je nějakých 38% germánských genů. Slovanských je velmi, především v českých zemích je poměrně hodně málo, okolo 11% slovanských genů. V českém genomu jenom 11%, na Moravě asi 22, 23, co jsem se díval, tam je to víc, ale proto nemůžete očekávat, že v národě, kde má germánský genom takovéhle zastoupení, že budou příliš nějaké velké panslovanské a proruské nálady v obyvatelstvu. A už vůbec ne v Praze, ve městě nad Mahrálem, kde je tolik, řekněme, taková koncentrace lidí, kteří vůbec se ani v Praze nenarodili, znamená takový ten magnet, který z velké dálky z celého vesmíru přitahuje všechny ty chazarské bojůvky, tam potom vytváří ten tavící kotel nad tím Mahrálem, to znamená, všichni tam začínají prostě plivat i na vlastní lidi a podřezávají si takzvané politické krky, obrazně řečeno, zatím tedy naštěstí, ale ten proces zkrátka je tak nastavený, že v České republice je v podstatě naprosto iluzorní si myslet, že po 30 letech bude někdo oslavovat osvoboditele z roku 45. Ne. Bude přistoupeno ke všem procesům řízení, především na první prioritě, aby školáci se učili úplně jiný výklad a jinou historii, to znamená jinou výkladovou tezi dějin. Je to naprosto zjevné a není ani snaha vůbec s tím něco dělat. Dívejte se. Všichni věděli, že sundání a sejmutí sochy maršála Koněva vyvolá prudkou reakci. Nikdo z vlády proti tomu nic nedělal. A proč? Z jakého důvodu? Myslíte si, že oni nevěděli, co to udělá s Rusama, co to udělá, řekněme, na mezinárodní úrovni v zahraničních vztazích s Moskvou? Myslíte, že to nevěděli? Věděli to moc dobře, ale neudělali kvůli tomu nic, protože jim to vyhovuje. Buď jim to nevadí, a nebo dokonce jim to vyhovuje, ale oni si nechtějí zamazat ruce. Takže to nechali zkrátka udělat synka bývalého velvyslance ve Spojených státech a v Rusku. No a Rusové konečně pochopili. Konečně jim to došlo. No a když jim to došlo, tak zjistili jednu zvláštní věc. Respektive jsme jim tomuto trošku museli pomoct. Minulý rok v září já jsem napsal ten článek, tu investigaci, vlastně co to je vlastně ta právnická kancelář Squire Patent Box, která tak v úvozovkách nezištně poskytla takzvaný posudek pražskému zastupitelstvu na Praze 6 o tom, že je možné a proč je možné odstranit sochu maršála Koněva. Ten posudek byl o tom, že socha patří městské části Praha 6, což v naší investigaci jsme vyvrátili. Není to pravda. Navíc se jednalo o památku zapsanou v katastru jako památkové území. To znamená, Praha 6 porušila dokonce i památkový zákon, odstranila sochu z památkové zóny. Ten článek tam máte, to znamená, to jsme zjistili, jsme dopátrali. Ale to není to důležité v tom pátrání. A v té investigaci šlo především o to, že mně se podařilo zjistit, jakým způsobem vlastně je napojeno tohleto rozhodování o odstranění sochy. Zdánlivě by se mohlo zdát, že jakýmsi hlavním aktivistou je tam Ondřej Kolář, to znamená starosta na Praze 6, a v druhé verzi by se mohlo stát, že zatím stojí jeho otec Petr Kolář, to znamená velký, řekl bych, až skoro jakoby rusofob nebo kritik Ruska, ale přitom bývalý velvyslanec v Rusku a hlavně bývalý velvyslanec ve Spojených státech. To znamená, že tohleto pochází jakoby aktivisticky od rodiny obou pánů Kolářů. No, ono to tak není.
Není to kvůli tomu, že to není osobní iniciativa, ale to iniciativa, která pochází přímo od americké zahraniční moci. Ona totiž, ta právnická kancelář Square Patton Box, není nějaká samostatná nebo samonosná. Ta pražská pobočka pana Janečka, který byl tedy pod tím jako podepsaný, pod tím nevyžádaným posudkem, tak ta není samostatnou divizí nebo samostatnou jednotkou, která by vystupovala jenom svým vlastním jménem a nikomu nepodléhala, ale je součástí nadnárodního řetězce organizace Square Patton Box, která má centrálu a sídlo ve Washingtonu ve Spojených státech. To znamená, je to taková pavučina, takový spletenec mnoha a mnoha právnických kanceláří po celém světě. A tyto kanceláře, kromě toho, že provádějí právnickou činnost, tak především provádějí lobby. Ale pozor, nadnárodní lobby, americký lobby. A když mluvíme o americkém lobbingu, tak v té investigaci jsme zjistili, že Square Patton Box má velmi zvláštní zajímavou historii ve Spojených státech. Je to organizace, která kromě té právnické činnosti se daleko více než právnickou činností zabývá mohutným lobbingem ve Washingtonu v okolí Kapitolu a Bílého domu. Tato společnost, tato kancelář nebo nadnárodní organizace lobbystická prováděla lobbystické práce pro Erdoganovu vládu, pro samotného prezidenta Tayyipa Erdogana, když měl problémy s Izraelem a potřeboval takzvaně ve Washingtonu protlačit některé věci, tak si najal právě Patton Square Box. Stejně tak tahle společnost zastupovala saudsko-arabskou královskou rodinu, když se snažila nakoupit od americké vlády zbraně, které v té době byly v takzvaném vyhrazeném exkluzivním režimu a Pentagon je nechtěl prodat Saudu. To znamená velice pokročilé zbraně. Takže tam opět Square Patton Box takzvaně loboval. Ale co je důležité, tato kancelář byla sponzorem jak volební kampaně Baracka Obamy v roce 2012, tak byla i v roce 2016 sponzorem kampaně Hillary Clinton. To znamená, v obou případech tato lobbystická agentura nebo kancelář sponzorovala demokraty. No a konkrétně to nejsou demokrati, ale to je samozřejmě deep state. Nebo takzvaní neoliberálové, abyste tomu rozuměli. Deep state jsou neoliberálové, to znamená obrácená strana, odvrácená strana nebo opačný protipol takzvaných neokonů, čili neokonzervativců, kteří jsou stělesňováni naopak republikán. To znamená, deep state jsou neoliberálové. A právě deep state je hlavním vlastně lobbystickým a lobbingovým, řekněme, příjemcem veškerých služeb této právnické kanceláře z Washingtonu. A z tohoto důvodu se ruský velvyslanec v tom rozhovoru o tomto zmiňoval, že ruská strana a ruské ministerstvo zahraničí začalo prošetřovat vliv této americké lobbystické organizace na odstranění sochy maršála Koněva v Praze. Protože je jasné, že velvyslanec v Rusku by se nezajímal o nějakou sochu v nějaké Praze. To je snad každému jasné. Tohle to je pouze důkaz toho, že Rusové řeší daleko větší rámec. Američtí neoliberálové, tedy Deep State, skrze svoji lobbyingovou a lobbystickou organizaci Square Patton Box, vytlačují veškeré informace, veškeré zásluhy a řekněme veškeré pozice Ruské federace ze střední Evropy hned v několika zemí. Ať už je to v Česku, kde nový pražský magistrát pan Hřib
pánové čežinští a další přejmenovávají ulice na, řekněme jako provokativně, ulice, kde sídlí ruské velvyslanectví v Praze, bylo přejmenováno na ulici onoho zastřeleného ruského politika, pana Romancova, myslím, nebo jak se jmenoval ten zastřel, už si nepamatuju. Němcov se jmenoval. Romancov ne, to je zase ten aktivista. Němcov, ano. Takže to má být prý údajně přejmenováno, ta ulice, a jako na provokaci ruské ambasádě v Praze, to jste možná slyšeli, té práce pana Hřiba a té skvadry, která se tam pohybuje, která tam okupuje radnici. A to není všechno, jim to nestačilo. Oni museli ještě teď odstranit na Praze 6, dělat další provokaci, odstranit sochu maršála Koněva. Znamená, Rusové to začínají konečně chápat. Je to součást procesu vytlačování veškerých zmínek a informací o zásluhách Sovětského svazu a Rudé armády na osvobozování Československa v roce 1945. A je to kvůli tomu, že už nazrál čas. Nazrál čas kvůli tomu, že je to 75 let. A to jsou tři generace. Tři generace lidí, když to budete počítat, nebo dokonce čtyři, pokud počítáte generaci jako 20 let, tak skoro čtyři generace lidí, a to jsou většina těch, co tam bojovala, tak až na nějaké výjimky samozřejmě, kterým je dneska, nevím, 90 a podobně. 85, 88, 90, tak ještě žijou samozřejmě ti vojáci, ti pamětníci, živí, no ale už jich moc není. A z tohoto důvodu je možné začít přepisovat dějiny. To znamená vykládat dnešním dětem a školákům, že ve skutečnosti Sovětský svaz rozpoutal druhou světovou válku společně s Adolfem. Oni, vysvětluje dětem. To možná vůbec ani nevíte, co se vaše děti dnes učí za sračky v českých školách. Ano, Sovětský svaz rozpoutal společně s Hitlerem druhou světovou válku. Ano, to jsou ony Koudelkovy teze. Samozřejmě takhle teď se děti budou učit na základě rozhodnutí Evropské unie. A proč Evropské unie? No vy se nepamatujete, co proběhlo minulý rok v září v Evropském parlamentu? Ti dobytkové europoslanci tam hlasovali o usnesení o paměti národů, ve kterém odhlasovali, že Sovětský svaz je spoluviníkem vypuknutí druhé světové války společně s nacistickou třetí říší. Protože si mezi sebou dohodli, že jako si obsadí prostě území a z toho důvodu, prý tedy Sovětský svaz je spolupachatelem a spoluautorem vytvoření druhé světové války. No a podívejte se, můžeme úplně nechat stranou to chucpe neuvěřitelné, že pro tady to usnesení v září zvedli ruku i oba poslanci SPD, což byl neuvěřitelný přešlap. To, jako, to jsme probírali, to byl velký skandál, ale chápete, tohleto jde o to, že to zkrátka vůbec bylo navrženo v tom Evropském parlamentu a že to tak hladce a jednoduše prošlo. To znamená, že Rusko už má tedy ten kabát v Evropě, to znamená, je spoluviníkem vypuknutí druhé světové války. No a teď, dámy a pánové, to je důležité. Když ti dobytkové europoslanci tohleto odhlasovali v září, no tak pro boha mi řekněte, jak by potom nemohli být v právu na Praze 6 všichni ti zastupitelé, proč by potom neodstranili sochu sovětského maršála? Vždyť oni to mají potvrzené Evropskou unii, že Sovětský svaz byl spolupachatelem rozpoutání druhé světové války. No přece nebudeme stavět sochy, nebo nestavěte, nebudeme trpět sochy sovětských maršálů, kteří rozpoutali druhou světovou válku. Chápete? Casus belli. To znamená, tohle to je kauza, která de facto měla ospravedlnit v celé Evropě a ve všech evropských zemích ospravedlnit a připravit onen evropský rámec
pro následné kroky, jako například je odstraňování soch sovětských maršálů. To znamená, v září minulého roku přijali rámec. I hned současně s tím bylo usnesení na Praze 6, že bude socha odstraněná na základě dobrovolně v úvozovkách vypracovaného posudku od americké právní organizace Square Patton Box, která je napojená na americký Deep State, od kanceláře, která sponzorovala volební kampaně Baracka Obamy a Hillary Clinton, a nechali a odsunuli sochu fyzicky, rozhodli o tom v září, ale fyzicky ji odsunuli až nyní tento rok v dubnu, 3. dubna. A kdy to bylo 3. dubna v pátek? No bylo to přesně na výročí, kdy v Sovětském svazu 3. dubna 1922 Josef Stalin nastoupil k moci, kdy uchopil moc. Stal se generálním tajemníkem ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu. 3. dubna 1922, kdy uchopil moc v Sovětském svazu. To znamená, symbolicky na toto výročí odstranili sochu Koněva v Praze. Všechno to dokonale zapadá úplně do sebe, úplně dokonale. No, tohleto všechno já jsem sepsal, já jsem to poslal ruským novinářům, poděkovali mi, jak Komsomolská pravda, Novosti, další. Takže oni to mají samozřejmě dávno. Já jsem jim poslal i vlastně v tom září ten překlad tady ty investigace o Square Patton Box. A teď se vlastně ozvali znovu zpátky a chtěli nějaké informace ohledně telefonních čísel ve Spojených státech, to znamená těch, na která jsem volal v září, tak jsem jim předal nějaké informace. Oni budou asi prověřovat asi další vlastně lidi, kteří stojí za tou právní kanceláří ve Washingtonu a tak dále. A to ty není důležité. Ale co je důležité? Důležité je především to, že je to komplexní rámec a Rusové už konečně chápou, že se nejedná jenom o sochu. Socha je symbol, dámy a pánové. Tady jde o ty nebezpečné procesy, které jsou zatím schované. To znamená, se úplně komplexní vymazání veškerých informací o tom, že Sovětský svaz vůbec existoval, že vůbec nějaké zásluhy měl. No a tím se dostáváme k programovacímu videu, teda je to sága, několika dílná, myslím třídílná, když tak mě opravte, programovací sága Hollywoodu, The Hunger Games. A The Hunger Games, nebo Hladové hry, tam přesně vidíte, jak funguje, jak má fungovat nový světový řád. Celý známý prostor, nebo řekněme dominium, je rozdělený na takzvané kraje, nebo distrikty. Rozdělený. Distrikt 1, 2, 3 až 12. A 13 je nějaký ten zakázaný kraj a tak dále, a tak dále. A tam vlastně dochází k těm konfliktům a ta hlavní centrální moc, to znamená ti vojáci, tak oni, když některá z těch provincií, když se vzbouří, tak oni úplně zničí, oni ji zlikvidují, vybombardují, prostě provedou genocídu, ale co udělají? Oni vymažou všechny úplně záznamy o tom, že vůbec kdy existovala. Je to takzvaná institucionálně fyzická genocída. Institucionálně fyzická genocída je speciální forma, opravdu, já bych řekl, nejbrutálnější forma genocidy, kdy nejde jenom o zlikvidování nějakých lidí, to znamená, že vyvraždíte všechny. Vůbec. Ale jde o vymazání veškerých informací v historii, že vůbec někdy něco takového jako nějaký národ nebo nějaké zásluhy, že vůbec existovaly. A tohle to teď chtějí udělat s Ruskem. Respektive s zásluhami Sovětského svazu, Rudé armády a tak dále. To znamená institucionálně to obrátit, úplně vymazat všechny informace o zásluhách
sovětské armády, o zásluhách Josefa Stalina, o porážce nacismu a převrátit ten výkladový rámec do pozice, že to byl Sovětský svaz, který byl útočníkem a že to byl Sovětský svaz, který rozpoutal druhou světovou válku a je tam ten dodán ten nádech a společně s Adolfem Hitlerem. Dámy a pánové, jo, s tím nádechem. A společně s Adolfem Hitlerem. A uběhne 10 let, 20, a po těch 20 letech už tam ten nádech nebude. Druhou světovou válku rozpoutal Sovětský svaz. To je institucionální genocid. To je opravdu děs. To je děsná informace. Rusové si to uvědomují. I ruské tajné služby. To vám mohu potvrdit. Takže proto se odstraněním z pomníku maršála Koněva zabývá ruský velvyslanec ve Washingtonu. Na druhé straně světa. Z tohoto důvodu. Protože Rusové už jednou si málem střihli genocidu. Když Wehrmacht, když likvidoval a vyvražďoval ruský národ a chtěl obsadit takzvaný životní prostor na východě. A sovětská armáda jenom za cenu obrovských desítek milionů obětí se tomu bránil. To znamená na šesté prioritě. Rusové se nechtějí dostat takhle daleko, protože znovu by to bylo znovu krvavé. Nicméně všechno tohle, co probíhá, všichni ti podpindos dělají pouze zadané úlohy. To znamená, vymazávají a vygumovávají větičku po větičce ze školních učebnic. Vymazávají ulici po ulici z názvy sovětských maršálů, sovětských měst a tak dále. Vymazávají jedno po druhé. Vymazávají jména z jednotlivých pomníků, majzlíkem odsekávají ten nápis Koněv tím majzlíkem, tím dlátem, tím kladívkem odsekávají ten nápis a odstraňují sochu toho osvoboditele. To znamená, postupně se vymazávají veškeré informace o dějinách, o vlastních dějinách, o tom, kdo to byli osvoboditelé, a postupně se nová generace bude ve školách učit, jako se začínají učit právě teď, že druhou světovou válku rozpoutalo Německo společně se Sovětským svazem. Což uzákonila, nebo neuzákonila, ale ve svém usnesení prohlásila Evropská unie v rámci onoho prohlášení minulý rok v září, pod který se přihlásili poslanci alternativních stran. Dámy a pánové, kdyby to byli jenom poslanci SPD, tak se řekne, třeba tam spali a nevěděli, o co hlasují, ale oni proto zvedli ruku, dámy a pánové, i poslanci Marine Le Pen. I poslanci Matteo Salviniho, dámy a pánové. To je chucpe. Tragédie. Ano, můžeme se tomu zasmát, ale co s tím, co jiného na to máme říct? Chápete, když takzvaní bohatíři alternativy, ne, všichni ti vysnění politici na alternativě, když jsou naprosto konceptuálně slepí, neví, co činí, neví, pro co hlasují, tohle je důsledek. To znamená, oni to mají na papíru v Evropské unii. Sovětský svaz, spoluviník vypuknutí druhé světové války. No a na tom margo, na tom základě, oni potom mají mandát odstraňovat nejenom Koněvy, ale i Malinovské, i všechny Žukovy a další maršály a další generály mají právo je teď odstraňovat. A nejenom z těch soch, z těch pomníků a ty pisty, ale i názvy ulic, všechny, já nevím, v muzeích všechno odstraňovat pryč, aby
úplně institucionálně byly všechny zmínky o existenci nějakých událostí v minulosti, aby byly úplně vymazány. To znamená, z tohoto důvodu, právě kvůli tomu, že Rusko už konečně pochopilo, čemu čelí, tak se touto nebezpečnou aktivitou, která proběhla na Praze 6, s tímto pomníkem, tak se tím zabývá i ruský velvyslanec ve Spojených státech. Z tohoto důvodu. Proto, dámy a pánové, nemyslete si, že Rusko je v té pozici, někdo na něj zautočí a Rusko se hned probere. Tak to přece v životě nebylo. Rusko takhle nefunguje. Probudit ruského medvěda stojí obrovské úsilí, spoustu lomcování. Musíte ho tahat za uši, za ocas. Musíte do něho píchat, musíte křičet, musíte prostě do něho pušit, aby se probral. No a to jako to platilo jako de facto jako vždycky, ale já si myslím, že i v této chvíli se nezdá, že by to až třeba na nějaké výjimky bylo chápáno ze strany třeba, nevím, třeba ruské reprezentace nebo ruské vlády, až třeba na některé výjimky v generálním štábu. Samozřejmě, že vojáci mají úplně jiné myšlení, ti rozumí procesům, které probíhají. Oni to pochopili už před několika lety v Sýrii, když zjistili, že mají zakázáno střílet na izraelské stíhačky, což je zakázáno přímo Vladimirem Putinem, i když bombardují syrské území a syrské kasárny, syrské armády, ruské ne, ale syrských kasáren, syrské armády, tak to je potom tragédie. No a potom se nemůžete divit, že jak to nazvat? Jsou sice kádři, kteří jsou povolaní, ale jsou pod kontrolou zkrátka chasidů. Jsou pod kontrolou Kapa Lubavič, pod kontrolou židů a ruských židů, to je třeba zdůraznit. A je potom těžko něco s tím dělat. Protože i ten ruský kosudár má omezeno jenom odsud podsud. To znamená, co je dovoleno židovi, není dovoleno gojovi. To je ta základní premisa toho, proč můžou izraelské stíhačky bombardovat kasárna ruského spojence v Sýrii, tedy syrské armády. To je odpověď. A to je i odpověď na to, proč ruská protivzdušná obrana nesmí proti těmto izraelským stíhačkám útočit od roku 2015, od té doby, co, nebo doufám, poším, že to čítám správně, kdy tam Rusové jsou v Sýrii. Takže nesmí na ně útočit. Od té chvíle, od toho okamžiku, to znamená, je to rovnocenné postavení, nebo takto, je to superiorní postavení, nadřazené, tedy Rusko se svými sofistikovanými systémy S-400. Ano, může se střelit jakékoliv letadlo, stíhačku, dokonce i raketu s plochou dráhou letu, ten systém je pokročilý, ale nesmí být použit proti syrským vzdušným silám. Nesmí být použit proti izraelským vzdušným silám. Proti izraelským stíhačkám, proti izraelským dronům, nesmí být použitý proti izraelským, já nevím, raketám s plochou dráhou letu i těm balistickým, to jedno, nesmí být použit. Protože to není dovoleno. Nelze se ničemu divit, protože pokud je někdo přiveden do, řekněme, k moci takzvaným šéfem Evropského židovského kongresu Lvem Levijevem, který přivedl Vladimira Putina v roce 99 do Kremlu ukázat Borisi Jelcinovi jako jeho nástupce, že podívej, Borisi, tohle je tvůj nástupce, a jestliže se nachází tolik vysokých ruských židů v rolích oligarchů okolo poradního sboru Vladimira Putina, je jich tam spousta,
tak se nemůžete potom divit, že různí obchodníci s diamanty, kteří mají napojení jak na Vladimira Putina, tak Donalda Trumpa, že rozhodují o politických procesech, řekněme, onoho nadnárodního řízení, o nějakou globálních procesů, které jsou postaveny proti zase těm druhým, proti sionistům, kteří zase mají trochu ale opačný postoj vůči Jeruzalému a vůči osudu Izraele. To znamená, můžete se podívat vlevo, můžete se podívat vpravo, ale ve skutečnosti se celou dobu hraje jenom o to, jaký osud Izraele a Jeruzaléma nastane. Jestli onen sionistický model nebo onen chasidský model. To znamená, jestli ochraňujete Izrael a Jeruzalém, jste na straně chasidů, anebo plánujete Izrael zničit a použít ho jako onen důkaz a průkaz absolutní genocidy a důkaz holokaustu 2.0, na základě čehož podle onoho talmudického proroctví bude sionistům udělena vláda nad celým světem, celá planeta se stane jejich majetkem. To je právě ten model onoho velmi těžko pochopitelného vysvětlování laikům, proč probíhají volby a bez ohledu na to, jak proběhnou, jestli vyhraje levice nebo pravice, tak ty výsledné reprezentace, které vzniknou v těch koalicích, tak všechny provádí stejnou politiku, a to zejména ve vztahu k Izraeli. To je úplně jedno, koho zvolíte. Vezměte si. Je to samozřejmě chucpe. Kardinální a maximální. A já jsem tady Vítkovi něco slíbil před vysíláním. Já to jenom řeknu, ale nebudu velice, velice útočný a jenom to jenom tak jako nadhodím. A k zamyšlení samozřejmě. Víte, alternativa znamená, že chápe a rozumí, co znamená, má konceptuální myšlení, má uvažování, že co to znamená? To znamená prosazovat národní zájmy. A přijde hlasování v parlamentu, v českém parlamentu, a tam se hlasuje o usnesení na ochranu Izraele. Všichni poslanci, včetně těch alternativních, včetně SPD, hlasují pro ochranu Izraele. A to necelý rok poté, co Izrael provedl anexi Golanských výšin ve velmi neblahé reminiscenci, která připomíná obsazení Sudet v roce 1938. Neuvěřitelné chucpe. A ještě to šťavnatější chucpe je skutečnost a zjištění, že v celé té poslanecké sněmovně se našel jenom jeden jediný poslanec, který proto nezvedl ruku pro podporu Izraele, a to je šlechtic Karel Schwarzenberg, protože není debil a protože chápe, že nemá smysl on ze šlechtického, řekněme, rodu, aby podporoval Židy, kteří uchopili po šlechtě v 19. století veškerou světovou moc. Poté, co padly šlechtické rody zhruba na počátku 19. století, kdo za to může? No samozřejmě Napoleon. Napoleon byl ten, který zlikvidoval poslední zbytky šlechty, i když potom britské impérium ještě nějakou dobu fungovalo a tak dále, ale Napoleon byl ten, který změnil světový řád. Zcela jednoznačně. Po nich už celosvětově vládne dům Sion. To znamená Židé. Ale předtím vládla šlechta. A tyhle ty informace mají pouze šlechtici. A někteří asi může zasvěcení. Ale víte, právě při tady těch hlasováních o Izraeli se odkrývají karty. Šlechtic nemusí hlasovat, protože jemu je to odpuštěno, protože on je poražený. On je ten, který měl moc, který zastupuje onu krev, že samozřejmě, to by bylo na jinou diskuzi, o Amšela Charedim, on to ví, takže on nemá důvod zkrátka být nějak perzekuovaný za to, že nezvedl ruku pro podporu toho usnesení,
Jemu to není kritizováno, jemu to není vyčítáno, jinak ostatní, kdyby to udělal někdo jiný, tak je okamžitě ukřižovaný a označený za antisemit. Jo, mimochodem, ale jemu ne. A on si to mohl dovolit, protože on je šlechtic a všichni tito zasvěcení ví, že šlechta ztratila po napoleonských válkách celosvětově, ztratila veškerou moc. Od té doby vládne dům Sion. A tohleto je zkrátka jenom ukázkou toho, že v těchto těch procesech řízení, když se snažíte de facto dostat k nějakému jinému výsledku ve volbách a k nějaké změně ve společnosti, tak to není možné bez dosazení úplně nových vychovaných kádrů. Není to možné, protože to, co je takzvaně v nabídce, to, co se může dostat k těm výkonným procesům řízení, tak zkrátka jsou politici bez onoho konceptuálního myšlení. Protože pokud by tam byl někdo z politiků s konceptuálním myšlením, tak přece nemůže jenom pár měsíců poté, co Izrael provede anexe na Golanách v rozporu se všemi mezinárodními normami, tak vyslovit a připojit se k usnesení pro ochranu Izraele. To může udělat jenom debil s odpuštěním. Může to udělat Němec. Pokud to udělá Němec, tak ano, může to udělat. Pokud to udělá nějaký jiný státní příslušník, tak ano, udělat. Ale když to udělá Čech z českého národa, národa, který zažil okupaci, který zažil protektorát a především národa, který zažil Mnichov v 1938, kde úplně stejným způsobem zahraniční mocnosti o nás, bez nás, si odkrojili území republiky. Stejně jako udělal Izrael minulý rok, kdy si odkrojil od Sýrie území a nechal si to posvětit americkým prezidentem, to znamená chasidským kádrem, aby mu to podepsal, že Spojené státy uznávají Golany jako integrální součást Izraele, tak to je kopírování procesu Mnichova 38. A každý, kdo by měl minimum onoho konceptuálního myšlení, to znamená onoho přesahového myšlení, tak by to musel pochopit, musel by to chápat. A pro mě byl šok zjistit, že jediný takový člověk, který ve sněmovně se našel, je Karel Schwarzenberg, šlechtic. Tím je to dané, dámy a pánové. To je to neskutečné, drsné, brutální chucpe realit. To znamená, kádry nejsou ti, které jsou, mají šlechtický původ. Ti mají ty znalosti. A ví, kdy nemají zvednout ruku, protože by to bylo chucpe. Minimálně z jejich pohledu. Proto je velmi těžké i pro Rusy v téhle době se orientovat v těch reálích v Evropě. Především ve střední Evropě, která je germanizovaná geneticky směrem na západ. Mají problém tyhle ty procesy chápat. A teď nemluvím jenom o obyčejných Rusech, ale mluvím o celé ruské reprezentaci. Oni mají velmi složité chápání těchto procesů, kdy oni nepochopí, že pro mnoho národů v Evropě není prvořadé blaho vlastních zemí, ale především věrchuška Izraele. To znamená Izrael na prvním místě. Izrael first. Pro Rusy je to nepochopitelné. V Evropě je to normální. To je normalita. To znamená, máte rozhodování o zájmech třeba České republice. A co na to řekne Evropská unie, když to uděláme? Co řekne Brusel? A co řeknou na to američtí partneři? V NATO, co na to řeknou? A co na to řeknou v OSN? To znamená, vždycky se ti politici ptají nejdřív, co to udělá s těmi partnery. Nezajímá je to, že to je v zájmu třeba národního státu. Ne, ne, ne. Je to ta věrochuška. A co by na to řekl Izrael, kdybychom kritizovali anexi Golan a plán na anexi západního břehu, to zvaného Jordánska a předjordánska. To znamená, jak by, o co on by na to řekl Izrael? To znamená, dívat se vždycky nejdřív na to, co ti partneři, a teprve až potom, co na to ten český goj, ten český národ. Tohle to Rusové nedokážou pochopit. A je to pro ně problém právě v tom mezinárodním přesahu. Že oni nedokážou vycítit ten okamžik, kdy už je to nebezpečné i pro Rusko. Pro jejich bezpečnost. Oni to nedokážou vycítit včas. To je problém
Rusů obecně, toho medvěda. To znamená, oni ví, že někde by mohly být nějaké problémy, oni zbrojí tohleto všechno, ale oni nedokážou včas aktivovat své obranné mechanismy mimo té šesté priority. To znamená, tu oni, kdyby bylo Rusko napadeno, tak nemají problém. Jo, vojensky. To tam by nebylo automaticky žádný problém. Ale jak to není na šesté prioritě, tak je tam problém de facto s tou tvrdostí a s tou ochranou na těch vyšších prioritách těch ruských zájmů. Dívejte se, Rusko má spoustu pák, jakým způsobem by mohlo třeba řešit některé problémy, ať už by to byly sankce nebo něco jiného, to znamená používání na různých prioritách, to znamená takzvaně přitvrdit na partnery. Rusko to nepoužívá, a to z toho důvodu, že pořád se chová v té korektní rovině, to znamená, ten nepřítel už na vás nejenom hází kameny na toho medvěda, ale on vás dokonce už mlátí klackem. A protože viděl, že to nefunguje, tak on už si na ten klacek přivázal i kámen, omotal motouzem jako palici a začíná vlastně tím klackem s tím kamenem na konce do té hlavy toho medvěda mlátit, aby ho umlátil, a ten medvěd jen velmi pomalu mu dochází, co se vůbec děje. To je obrazně řečeno samozřejmě, a přesně tohleto se teď momentálně děje s Ruskem. A víte, pro mnoho ruských generálů tohleto je problém. Takže ano, je to určitá výhoda, koronavirus, i pro ruský systém státní moci, že dojde k jakémusi pozastavení, jakémusi oddechovému času, to znamená, tyhle ty bojůvky se na nějaký čas omezí a po celou dobu, co toto bude omezeno, tak bude takzvaně přestávka, bude timeout. Sice jsou různé výkřiky od Jense Stoltenberga, že třeba jako nesnižovat výdaje během koronavirové krize na armádní rozpočty. On mele z hladu, protože on vůbec nerozumí, co se děje. On říká to, za co je placený. Samozřejmě nesmysl, nikdo teď nebude dávat peníze na armádu, když krachují národní rozpočty a když krachují ekonomiky, to je jisté. Ale jakmile ta krize skončí za nějakou dobu, dříve či později, tak bude potřeba, aby Rusko přehodnotilo i svoji bezpečnostní politiku. Zcela jednoznačně. A je tady naděje, že se to opravdu stane, a to z toho důvodu, že i ruská diplomacie i ve Spojených státech si konečně začala uvědomovat, že se zdaleka nehraje jenom o pomník maršála Koněva v Praze. Takže já bych to takhle ukončil, předal bych ti slovo, Vítku. Máme 2021. Já nevím, pojedeme asi do 9. hodiny. Zvládneš to, další jo, téma. No. Ty teď něco uvedeš, já si jenom chvilku, minutku odskočím a uveď nové téma a budu hned spát. Já zkusím trošku obšírně ta letadla, kobercová chemická, nebo respektive chemické koberce na Českou republikou, takže si odskoč chvilku. Bude to tak minutu, a to zkusím prodloužit. Další téma se týká České republiky a přímo domácí scény, a to trošku netradičním způsobem. Nikoli žádná politika, ale přímo jaksi to, co můžeme vidět sami nad svojí hlavou na obloze, která se pročistila, ale zároveň tam vidíme jedno až dvou motorová letadla. Velmi zajímavé. Nad celou Evropou, nejenom nad Českou republikou, nad celou Evropou létají stovky malých letadel a provádí kobercové přelety tam a zpátky a pořád dokola, jako kdyby něco hledali nebo něco nasávali ze vzduchu nad přesně vymezenou oblastí, nebo rozsypávali z letadel nad vymezeným úsekem, anebo fotografovali v přesně vymezené lokalitě. Soukromé Cessny, a to jsme viděli jistě mnozí z nás, už se těším, až nám budete třeba telefonovat ve 3. hodině, tak pokud třeba i vy přinesete nějaká další svědectví, protože třeba v Brně tady tak létají hodně Cessny. Mám informace, že i v Praze, v periferních částech hodně létají Cessny nad hlavou. My jsme si taky toho všimli. Ten motor Cessny jednoplošáku je velmi charakteristický. Soukromé Cessny a další jedno až a dvou motorové stroje létají sem tam nad severní Itálií, nad Německem, nad Polskem, nad Maďarskem, nad Českou republikou, a vyděšení lidé se ptají, proč se to děje až teď, během krize COVID-19. Dříve to nebylo přece. Podobná letadla létala nad Evropou v roce 1986 po explozi jaderného bloku v Černobylu. Ale proč létají teď?
tato částečná záhada během pár dní částečně rozřešila, protože podivná letadla kopercující nebe nad Evropou opravdu měří znečištění a kontaminaci atmosféry a vodních ploch cizorodými prvky. Přiznala toto již britská pobřežní stráž, která malým letadlem za hluboké noci kobercuje sem a tam nad vodami Lamaňského průlivu a pomocí senzorů skenuje atmosféru, vodní plochu průlivu, údajné topící se lidi ve vodě a plovoucí objekty pod vodou. Jenomže ty lety probíhají pouze za hluboké noci, nikoli přes den. To je taky zajímavé, protože v České republice tady třeba probíhají přes den, velmi často i přes den. A svědek na Slovensku vyfotil atmosférický geoinženýring položeného chemického koberce, až se nám zatají dech z toho. Nekontrolovaný požár kontaminovaného lesa se blíží k elektrárně v Černobylu. Proč o tom ale naše vlády mlčí jako hrob? Já nevím, jestli jsme třeba v mainstreamu něco nezaznamenali, já mám taky pocit, že vůbec ani písmenko, což už je také zajímavé, protože pokud by to měla být nějaká, řekněme, nějaké měření, tak proč by obyčejné měření v atmosféře, v dolní části troposféry, vlastně, kde se míchá ten vzduch, ten teplý, horký a suchý vzduch, který ze spoda stoupá do toho studeného, vlhkého vzduchu na dolní části troposféry v zhruba výšce 3,5 kilometrů nad zemí a tady vlastně se promíchává ten vzduch a proudí v podstatě v rámci atmosféry na větší části a tak dále. To znamená, že pokud by se mělo jednat o standardní klasické měření, nevinné, ničím jaksi nevybočující, nikoho neohrožující, tak proč to o tom vlády zarytně mlčí jako hrob, když znečištění vzduchu bylo daleko silnější právě před pandemií koronaviru než nyní. My jsme třeba na Facebooku Svobodného vysílače zveřejňovali informaci ze severoindického státu Punjab, kde jsou vidět himalajské vrcholky po několika desítkách let, něco neuvěřitelného, protože tam se pročistil vzduch vlivem uzavření továren, fabrik díky koronavirové pandemii, která samozřejmě jde i tam lidé musí zůstávat doma a tak dále. To znamená, že ten vzduch se pročistil, přesto ta letadla měří právě teď, nikoli dříve, když ten vzduch byl daleko znečištěnější, byl větší smog nad městy a tak dále. Takže já doufám, že jsem to dostatečně prodloužil, přišel si. Super. Já jsem tě poslouchal skoro 2 minuty, jsem tě poslouchal. No. Dobře, tak to jsem měl vědět, jak bych to prodloužil, abych to zkrátil trošku, nevadí, povídej. Ne, aspoň si to jako předeslal, jo, že si to z toho článku předeslal, nebo z těch článků. Tohleto, vlastně co probíhá, tak oni se to snaží jako vysvětlit tím, že probíhá focení terénu, to znamená, že v rámci focení, že se vytvářejí takzvané ortofotomapy, které přitom se vytvářejí úplně jinak, ale to je na jinou diskuzi, tak jakože prostě se fotí krajina a tak dále pro mapové podklady, mapové účely. No, tohle to samozřejmě by bylo krásné, nádherné, kdyby těch letadel nebyly stovky nad jednotlivými zeměmi, protože určitě jste v životě nezažili, aby nad nějakým územím letaly stovky letadel a pokládali koberce zrovna v době koronavirové krize a že by bylo tolik firem a vydavatelů mapových podkladů a tak dále, tak dále. To je samozřejmě nesmysl. Jenom v České republice tyhle ty kartografické podklady dělá jedna jediná firma. Používá k tomu jenom jedno jediné letadlo. Jsme zjistili o zaměstnance geodézie, geodetického ústavu. A to znamená, k čemu tedy ta letadla slouží? Z jakého důvodu? No tak jedna možnost je, že to je ta možnost onoho privátního použití, kdy například máte stroj soukromé společnosti, který například testuje nebo vyhledává nějakou vhodnou lokalitu pro nějaký třeba půdní průzkum. To znamená, jsou to některé společnosti, které používají letadla se speciálními sonarovými zařízeními, které vysílají vlastně sonarové paprsky nebo ultrazvuk, bychom byli přesnější, ultrazvukové louče směrem dolů v zemi. A pomocí odrazu vlastně oni snímají strukturu půdy, to znamená, z čeho je složená, jaké jsou tam materiály. Jsou to velice sofistikovaná zařízení, která vlastně můžou být tady k tomu použita. Nicméně, problém je někde jinde. Těch letadel je tolik,
že to nemůže být jenom průzkum nějakého, řekněme, složení podzemí, třeba pro geology, geologové použijí třeba při plánování těžby nějakých hornin, to znamená, vezmou si společnost, která nabízí tady ty služby a vyhledává například nejlepší místo, kde se třeba nachází, já nevím, rašeliniště, nebo místo, kde je tvrdé podloží, pevné, žula, kde je měkčí a tak dále, tak dále. Znamená, skenují třeba pro potřeby nějakého stavebního projektu. Jenže používání tohoto typu průzkumu je velice zřídkavé, je velmi nákladné, je dá se spočítat na prstech jedné ruky za posledních, já nevím, 10 let v rámci třeba jednoho státu, ale především nikdy neprobíhá několikrát po sobě v periodě několika dnů nad tím samým území. Proto není důvod, to je nesmysl. A právě my máme informace, a je to vlastně i na FlightRadar24, vidíte, můžete si to sami vyhledat, že s rozestupem několika dnů ta letadla se vrací na to své území a znovu dělají koberec. Uběhne 10 dnů, znova koberec. Nad tím samým územím. Tím automaticky je vyloučeno, že by se jednalo o fotomapping, o focení území, protože nebudete přece fotit to samé území každých 10 dnů. Nesmysl. To nedělá ani Google. Ani ten na to nemá peníze. Ten používá snímky, když jezdí tím autem, to pro Street View, tak ty mapové podklady sbírá jednou za 4 roky, za 5 let se vždycky vrací. Když se změní třeba, nevím, prostředí, se postaví nové ulice, nové baráky, aby to bylo aktuální, ale to je velice finančně náročné, nákladné, takže to se jako nedělá v takhle hromadně, až by to dělal každý člověk nebo každá firma. To znamená, nejsou to mapové podklady a rozhodně ne v takhle krátkém časovém sledu. Stejně tak není důvod, aby třeba společnosti, které dělají ten sonický průzkum podloží, aby to samé území po několika dnech skenovali zase znovu, když už jednoho skenovali a musí vidět, co se tam nachází. Za 10 dnů to podloží se nezmění. To je snad logicky. A to znamená, ten důvod to také není. Je jenom jeden jediný důvod, proč ta letadla se na to území vrací a proč skenují. Jedna jediná věc se mění po těch dnech. A to je atmosféra. Ovzduší. Z tohoto důvodu je naprosto jasné, že ta letadla měří atmosféru. Jiné vysvětlení proto není. A co v té atmosféře měří? Jsou dvě možnosti. Měří koronavirus. To znamená aerobní virus, který se přenáší atmosférou. K tomu se ještě dneska dostaneme. A nebo druhá možnost, je to právě ten problém s tím hořícím lesem nebo v nedaleko Černobyl. To znamená, ten rudý les v Černobylu začal hořet 4. dubna tohoto roku. A hořel prakticky 11 dnů a teprve včera prý snad byl uhašen, nebo začalo tam pršet, co jsem četl, takže už snad to tak vážné není. Ale pravda je, že hořelo 11 dnů v radiací zamořeném rudém lese v té vyloučené zóně, v té exclusion zone v Černobylu. To znamená, to je ten les, který byl zasažen v roce 86 radiačním spadem po expozi 4. bloku jaderné elektrárny v Černobylu. A za těch 11 dnů se ta radiace dostane přes kouřem vysoko do atmosféry. Vzdušné proudy začnou tu radiaci roznášet po celé Evropě. Co tam je, nebo s čím já mám trochu problém, je ta časová souslednost. Když se podíváme na ty záznamy, tak v těch záznamech vidíme, že nějaké koberečky se pokládaly v Evropě už před 4. dubnem.
Problém je v tom, že ta intenzita nebyla zdaleka taková, jako je po 4. dubnu. A tohleto je potom velice problematické a sporné určit, jestli to kobercování probíhá primárně kvůli možnosti oné radiace, kterou nese kouř z toho hořícího lesa z Černobylu, anebo jestli je to kvůli koronaviru. Protože ten předěl a přesah je tam velice jakoby nejasný okolo toho 4. dubna, kdy po tom 4. dubnu my máme informace, že prostě opravdu to zintenzivnilo, ale opravdu maximálním způsobem ty přelety zintenzivnilo. Každý den dostáváme teď do redakce zprávy z celé České republiky, z celého Slovenska. Pane VK, létají znovu. Dneska létali 4x nad naším barákem. Dneska paní napsala ze Slovenska. A tohleto není normální, samozřejmě. Není normální. Víte, kdyby se jednalo o vyhlídkové lety, to je další možnost, jakože někdo říká, že tak vyhlídkový let vypadá úplně jinak. Při vyhlídkovém letu nepokládáte koberec. Totální nesmysl. Při vyhlídkovém letu létáte typickým způsobem, letíte na nějakou kótu, to znamená kóta. Jo, kóta k něčemu. Z té kóty potom letíte někam jinam, podíváte se, já nevím, na nějaký zajímavý objekt, nad nějaký, já nevím, zajímavý útvar, nad nějaké jezero, já nevím, nějaký hrad, nějaký zámek, to znamená, si chcete prohlídnout ze zhora a tak dále, potom zase si to otočíte trošku někam jinam, poletíte někam jinam se podívat. To znamená, ten vyhlídkový let vypadá úplně jinak. Pokládání koberce je účelové. To znamená, koberec vymezuje nějaký prostor, který se mapuje. Buď mapuje, anebo skenuje. A teď buď podloží, to znamená zem, povrch se skenuje, anebo vzduch se nabírá do těch lapačů na konci křídel. A nikdo o tom nehovoří. Víte, v médiích by se o tom mělo mluvit. Mělo by se mluvit o tom, že tohle to nezačíná jako obtěžovat lidi jenom přes den. Začínají, oni už létají i v noci. Přinesli jsme ten článek, tu informaci, že vlastně ten stroj pobřežní stráže skenuje vlastně nad kanálem La Manche o půlnoci a potom se vrací zpátky a druhý den už nic. A třetí den už taky nic. A potom čtvrtý den znovu letí a znovu skenuje, pak se vrátí a potom zase týden nic. No a proč to není pravidelné? Z jakého důvodu? No, kdyby se jednalo třeba o hlídkování migrantů, no tak by tam byla nějaká patrola pobřežní stráže a nepoužívali by kvůli tomu letadlo, které je velice drahé. A kdyby tedy používali letadla, no tak by tam pravidelně létali. Pořád by se to cyklicky, by se to střídalo. 2 stroje, 3 stroje celou noc by hlídkovali, to znamená, aby nikdo takzvaně na těch lodičkách nepřeplul z Francie do Velké Británie. Přitom je to naprosté stupidní chucpe. Prosím vás, znovu jenom odbočí. Dostáváme do redakce neskutečné nápady od lidí s nulovou konceptuální abecedou nebo konceptuálním uvažováním. Že je to jako kvůli těm migrantům, že Britové nechtějí migranty. Pro boha! Brexit nevznikl kvůli tomu, že Britové by nechtěli migranty. Celá Británie už je islamizovaná, mají tam muslimy, mají jako starosty několika desítek britských měst. Kdyby odešli muslimové, tak v britských nemocnicích teď nemá nikdo, kdo ošetřovat ty nemocné tím koronavirem. A teď nemluvím o sestrách, kteří tam někde vyměňují plíny starým lidem. Ne, mluvím o doktorech. Doktoři muslimové z tituly mudr. Já nevím, vy pořád, jako někteří uvažujete, že Velká Británie je nějaká Velká Británie z 50. let z doby, já nevím, Jamesa Bonda, to je dávno, protože to neexistuje, muslimská země.
Si snad myslíte, že muslimové si odhlasovali Brexit, aby muslimové nemohli chodit do Velké Británie? Pro boha, kde to žijete? Britové si odhlasovali Brexit, protože nesnáší Poláky, nesnáší Bulhary, nesnáší Čechy, nesnáší Slováky, protože proč? No, protože gastarbeitři jim berou prý práci. Kvůli tomu si Britové nechali odhlasovat Brexit. Protože jsou xenofobní vůči gastarbeiterům z východní Evropy, kteří pracují pod cenou v Velké Británii. Byl hlavní důvod Brexitu. Já si potom dočtu prostě na různých webech, že Britové jsou pašáci, že si odhlasovali konec migrace, takový chucpe pro boha. Takže oni nebudou vysílat letadla, aby skenovali proti nějakým migrantům pro boha, když ti se tam dostávají úplně jinými cestami a čartrovými lety a celou dobu, a teď to možná, já nevím, možná probíhá úplně stejně, akorát o tom nikdo neví, protože letiště jsou zavřený, kojové tam nesmí, ale Bůh ví, kdo tam přistává v těch letadlech z Afriky. Zrovna jsem si přečetl od Alexe Jonese, tam byl článek tohleto, že přicházejí informace z evropských letišť, že tam přistávají letadla, že asi vozí migranty místo lodičkama, je vozí letadly díky tomu, že nejsou svědci na letišti. To je geniální, ne? VK, já bych tě přerušil, totiž od středy vešel v platnost v březnu, vyjednávala Evropská komise totiž o přemístění 1600 takzvaných sirotků ze Řecka a z řeckých ostrovů. A teď jich bylo převezeno 12 ve středu, kolik to bylo, 15. dubna do Lucemburska, teď zítra dalších 50 do Německa. Aha. A je v tom programu zapojených přemístění těch sirotků takzvaných bez doprovodu, dětí bez doprovodu, zapojeno asi, já nevím, jestli 10, my jsme to taky sdíleli na stránkách, facebookových stránkách Svobodného vysílače, asi 10 evropských států a 1600 dalších bude přemístěno do Evropy, aby ulovilo tlak Řecka. To je přesně ono. Tak já to zase nemám čas jako úplně sledovat, tak tohle to potom dává smysl, no tak to je potom logický. No a podívejte se, díky tomu, že jsou že jsou letiště zavřená, tak co to znamená? No nejsou tam cestující, ne? To znamená, kdo je to cestující? Je to svědek, který by viděl přistávat letadla, ty migranty, vystupovat na těch terminálech z těch tubusů a teď tam není nikdo. Takže teď je takzvaně čistá, je ticho po pěšině, je čistá stopa. To znamená, je všude mrtvo. Nevycházejte z domů. Děkujeme, že zůstáváte doma. Mějte ty roušky. Nevycházejte z domu. A mezi tím šup na letadlo z Libie na Charles de Gaulle na letiště. Hned pěkných pár kousků přivezeme. Nikdo to nezaregistruje. Teď už to nemusí maskovat, maskovat. Je to naprosto geniální. Je to úplně geniální. A teď lidé nám píšou do redakce, že znova, zase pane VK, že sleduje Flight Radar 24, že sleduje a že tam vidí letadla bez insignie. To znamená, že někam letí a najednou zmizí, vypne se a že změní, třeba letí, napsala paní nebo pán, já teď se omlouvám, dostali jsme do redakce, že sledovalo letadlo, které letělo do Polska a těsně před hranicemi si to rozmyslelo a změnilo kurz a letělo zpátky do Prahy. Jo, že změnilo, letělo zpátky do Prahy. Víte, takovýhle div, a že to nebylo označený, co to bylo za let a tak dále, prostě nějaké zvláštní letadlo, divné letadlo. No, dámy a pánové, když je zákaz vycházení, všichni mají zůstat doma, no tak nikdo netuší, co všechno přistává na těch letišti. Kdo všechno přistává na těch letištích? Kolik toho tam přistane na těch letištích za ty 2-3 měsíce, 4 měsíce, půl roku, rok. Co budou ty letiště zavřeny? Dámy a pánové, tohleto je úplně děsivý. Nad tím, když se zamyslíte. Chápete?
To je šílený. A nad tím radši ani neuvažovat. Proto opravdu sledujte ty flight radary, sledujte je, jak něco uvidíte v tom. Já nevím, jestli ta free verze umožňuje nahrávání těch letů nebo přehrávání, když to není placený, nebo to nějak nahrát jinak. Sledovat ty lety, zjišťovat, co to je, ale ono je to těžké, protože mnoho těch letů je proškrtaných a jsou tam označené jako unknown. Neznámý důvod letu, neznámý cíl letu, neznámý odlet, neznámý přílet, unknown, neznáme. Jo, to znamená, že tato koronavirová krize umožňuje nebo umožní teoreticky, já neříkám, že se to děje, ale teoreticky může umožnit strašné věci. Proč oni by vozili, dámy a pánové, to je logická otázka. Proč oni by teď v téhle době vozili migranty z Libye lodičkami neziskovek přes moře do zamořené Itálie, když oni teď v pohodě můžou nabrat ty migranty letadlem přímo někde v Libii, v Tripolisu, úplně to narvat a odvést to do Paříže na některé z těch zavřených letišť, na Charles de Gaulle nebo na jakékoliv jiné. To znamená přivést je tam, přerozdělit. No a díky tomu, že se nesmí přes hranice. Ježíš Maria, to je další myšlenka. No. Taky děsivo. Jestli vás to napadlo. Když jsou zavřené hranice pro vás, nebo pro nás, všechny, pro goje, kdo všechno překračuje ty hranice takzvaně exkluzivní? Kolik autobusů třeba přejde s přerozdělenými migranty? Z té Francie sem do Německa, tady z Německa třeba do Polska, do Rakouska, do Česka, dál. Chápete? Protože nikdo nejezdí na hranice, nikdo nesleduje na hranicích, jezdí jenom nějaký ti kamionáci. A ti si nevšimnou, jestli v tom kamionu, který jede vedle, jestli v něm jsou migranti, to nejde poznat. To znamená to rozdělování těch, já nevím, to je samozřejmě už hodně jako konspirativně naladěný. Oni konec konců by to vůbec ani nemuseli dělat autobusama, ani těma kamionama. Oni by to zkrátka mohli pořád jenom letecky. Převést takhle tam na tady to letiště, tohleto, třeba i v noci, aby to nebylo nápadné, v noci přiletí letadlo, vyloží, hotovo, vymalováno. Takže pokud tady je to tak, jak říkáš Vítku, já to nesledoval, nemám čas všechno sledovat, všechny zprávy, ale pokud se dohodli na přerozdělení a přemístění sirotku, no tak to je samozřejmě onen zkušební balónek. Oni si otestují, dámy a pánové, logistiku. To znamená, kdyby to náhodou pouchlo, kdyby to takzvaně prasklo, tak aby měli alibi. Jo? To znamená, oni si ověří, že to funguje, že ta letadla mohou létat, že na těch letištích nikdo není, že si toho nikdo nevšimne, že to funguje. Jo? Že to funguje. To znamená předmístí těch, já nevím, 12, 16 prostě dětí a dětských migrantů a oni uvidí, že při těch nočních přenosech nebo transferech, že nikde není problém, nikde nikdo není, nikdo to nevidí a oni řeknou, aha, funguje to s těmi dětmi, to funguje dobře. No tak ono to bude fungovat i s těmi dospělými, ne? Logicky, myšlenka. Takže já se obávám, že tyhle ty konotace jsou daleko, daleko za hranou možného vysvětlení. Jsme se dostali vlastně od toho kopercování až tady k těm otázkám, které jsou velice zásadní, si myslím. Ale jednoznačně se dá říct, že ta letadla skenují atmosféru a skenují buď tedy kvůli uniklé radiaci z lesa v Černobylu, který hořel 11 dní, zdůraznu 11 dní, a nebo tedy skenují kvůli koronavě. To znamená, to je ta teorie, velmi důvodná, že kvůli tomu, že se ten virus nachází na celé planetě, i v místech, kam by se nikdy neměl dostat.
tak to znamená, že ten virus se musí logicky šířit aerobně, to znamená vzduchem, nikoliv přenosem, nebo nikoliv jenom přenosem z člověka na člověka nějakými mikrokarpenkami vykašlanými z krku, ale i jinak, to znamená právě aerobně vzduchem na dlouhé vzdálenosti. A víte, my bychom se měli dostat hlavně k tomu poslednímu tématu, Vítku, to znamená ten rozhovor, který včera poskytl francouzský vědec francouzskému serveru, ono odhalení nebo odhalení, respektive zvláštní časové potvrzení ohledně koronaviru a HIV. Takže k tomuto tématu, že bychom se ještě připojili, co říkáš? Já si myslím, že do toho léka plynule můžeš přejít, protože máme téměř nebo opravdu 10 minut, takže to tak akorát stihneme, ale chce možná i přes 9. O co se tedy jednalo? No, v tom posledním článku vlastně si to můžete přečíst, takže já udělám zase takovou jakoby spíš onu nadstavbu analytickou, protože to je vlastně to hlavní, co myslím si jako naše posluchače asi zajímá, ale francouzský virolog, známý, vyhlasný, když veřejnosti asi jeho jméno moc neřekne, Luc Montagnier, je držitel Nobelovy ceny za medicínu z roku 2008 a je to objevitel viru HIV v roce 1983, ještě s jedním vědcem objevili virus HIV jako příčinu, jako viníka vzniku nemoci AIDS, tedy faktor selhání imunity, a za to vlastně za celoživotní práci dostal v roce 2008 Nobelovu cenu. No a tento virolog včera poskytl rozhovor francouzskému serveru a v tomto rozhovoru odpálil neuvěřitelnou informaci. On totiž, když se svým kolegou se dívali na virus, na koronavirus, na jeho strukturu, jak vypadá, jak je složený, tak v něm vypozorovali a našli sekvence viru HIV. Dámy a pánové, přesně to, o čem já jsem psal před nějakými 10 dny, v onom článku v souvislosti s výroky, nebo respektive vlastně s tím zjištěním Soně Pekové, to ten článek tam máte v odkazu, tak já jsem se tam zabýval právě tím, že tento koronavirus vlastně pochází z rodiny, oné rodiny viru SARS, která ale vlastně tou strukturou se chová trochu jinak. Já myslím, že jsme o tom hovořili dokonce minulý pátek, kdy jsem vlastně říkal, že ten problém u toho koronaviru je v tom, jak se chová. To znamená, že se chová způsobem, který úplně tak až neodpovídá virům SARS. To znamená, jsem tam vyjádřil v tom článku jako domněnku, že se spíš podobá chování takzvaných lentavirů, což mezi nimiž vlastně ten hlavní zástupce je virus HIV. A já jsem dostal několik e-mailů od některých z mainstreamu, že se další hoaxy, že rozšiřují a tak dále, a tak dále. Já to nereaguju na tady ty zprostěrny, tady ty e-maily. Ale co mě potěšilo, moji teorii včera potvrdil držitel Nobelovy ceny. Musím říct, Vítku, že to mě potěšilo, opravdu. A to z toho důvodu, že se znovu ukazuje, že mezi konspirační teorií a realitou je rozdíl zhruba několika týdnů, několika dnů, několika měsíců, podle toho, čeho ta konspirační teorie se v úvozovkách konspirační teorie, z čeho se týká. No a abych to vlastně ještě jenom dokončil, tak tady ten vědec, Luc Montagnier, on v podstatě uvedl, že tam vidí sekvence onoho svého dítěte v úvozovkách, tedy HIV viru, který objevil v roce 1983, že tam vidí zcela jasně ty sekvence a že to je ten důvod, proč ten virus je tak nakažlivý, proč je tak rezistentní, že to je ten důvod, proč umírá tedy v uvozovkách tolik lidí,
I když samozřejmě pozor, s těma číslama musíme pracovat velice opatrně, protože spousta vlád si ta čísla různě jako upravuje, ale o to nejde. Jde tady o něco jiného. On přímo uvedl v tom rozhovoru, že čínská referenční laboratoř ve Wuhanu, tedy národní referenční laboratoř, biologická laboratoř ve Wuhanu, že v minulosti pracovala a že se specializuje na vývoj, řekněme, nebo na vývoj, na testování koronaviru a že v minulosti tato laboratoř se pokoušela použít koronavir jako přenosový vektor pro HIV v rámci projektu na nalezení vakcíny proti nemoci AIDS. Takže v podstatě uveřejnil informaci a potvrdil výrok Donalda Trumpa a Mikea Pompea, kteří ve středu uvedli v Bílém domě, že zahajují vyšetřování toho, zdali neunikl koronavirus z čínské laboratoře ve Wuhanu. A hned druhý den poté držitel Nobelovy ceny a objevitel viru HIV oznamuje, že ví o tom, že Čína pracovala s koronaviry a že chtěla naroubovat nějakým způsobem virus HIV do koronaviru, aby koronavirus uměl bojovat, respektive potlačovat projevy HIV viru jako takového, aby ho uměl takzvaně neutralizovat a tím, aby dokázal vyléčit nemoc AIDS. A že toto prováděla právě laboratoř ve Wuhanu. To znamená, takováhle překvapivá informace, takováhle bomba neuvěřitelná, která teď vlastně zaplavuje všechny servery, nevím, jestli se dostala už do českých médií, do mainstreamu, no možná zítra o víkendu oni objeví, že něco takového zaznělo, ale co je hlavní, co je důležité, že tenhle ten výrok přichází pouhý den poté, co Donald Trump a Mike Pompeo oznámili, že vlastně začnou vyšetřovat Čínu, že to uniklo od nich. Jenže, abychom mohli říct, tak heuréka a máme takzvaně vyřešeno, to by bylo velice krátkozraké. A krátkozraké z jednoho jediného zásadního důvodu. Já jsem tento týden přinesl článek o tom, že Čína vlastně znovu vyzvala Spojené státy, aby řekli, co se stalo minulý rok ve vojenské laboratoři Fort Detrick v Marylandu, kdy Čína má informace, že ta havárie, která tam proběhla, to znamená čistička odpadních vod z laboratoří, to znamená z laboratoří PSL3, PSL4, to znamená laboratoře, kde jsou ty nejnakažlivější viry, tak ta voda odpadní z těchto laboratoří nebyla dostatečně dezinfikována a dekontaminována, když vlastně opouštěla laboratoř a vytékala do řeky. Obrovský průser a CDC minulý rok v červenci, koncem července, vojákům, americkým vojákům tuto laboratoř ve Fort Detrick zavřela na 3/4 roku. A teď k čemu došlo? 1. dubna laboratoř tohoto roku, 1. dubna 2020, dostala tato laboratoř ve Fort Detrick povolení pro znovu otevření. Ty chyby a problémy, co tam byly s tou dezinfekcí a s tím čištěním vody, oni upravili, dali to do pořádku a teď 1. dubna byly ty laboratoře znovu otevřeny. A co se stalo? O 7 dní později, 7. dubna, oznámila tisková mluvčí laboratoří, že laboratoř zahájila testování kandidátní vakcíny proti koronaviru. Naprostý šok. No, především v Pekingu v Číně. Vakcína proti jakémukoliv viru se vyrábí rok. Rok a půl se zkoumá. Někdy 2 roky. Někdy dokonce 40 let. Jako třeba vakcína proti viru HIV. A ani 40 let nestačí. A tady najednou máme věřit tomu, že 7 dní po znovu otevření
vojenských laboratoří Fort Detrick v Marylandu najednou američtí vědci v laboratořích začínají testovat kandidátní vakcínu proti koronaviru. Najednou. Máme tomu věřit. Za 7 dní objevili vakcínu. No to si snad někdo dělá kozy, ne? Takže tohleto, co proběhlo ve středu v Bílém domě, je de facto ten samý proces, který probíhá, nebo proběhl v kauze Novičok v Salisbury. Je to úplně to samé. To znamená, je to snaha, když přijde nějaký průser, hodit to na někoho jiného. To znamená, Čína ví moc dobře, že přišel tento virus od někoho z nějaké laboratoře, velice pokročilé laboratoře. A když se podíváte na internet a dáte si HIV Fort Detrick, tak se dozvíte neuvěřitelné věci. Totiž, o co se jedná? V minulosti, ještě i v počátkem 90. let, čelila laboratoř Fort Detrick podezření, že je autorem viru HIV. Virus HIV, že vznikl počátkem 80. let právě ve jmenované laboratoři Fort Detrick v Maryland. Je to na mnoha serverech debunkované jako konspirační teorie. Podívejte se do Google historie Fort Detrick a vzniku HIV a je tam vyvracené, že to není pravda, že je to hoax, který si vymyslela ještě koncem 80. let východoněmecká Stasi, tajná služba, že to tak není pravda, není to pravda, ale co je důležité, fakta mluví jasně, že poté, co byl Fort Detrick uzavřený 3/4 roku kvůli havárii a nemohli tam pracovat na výzkumu v těch laboratořích, tak po 7 dnech po znovu otevření oni přišli s kandidátní vakcínou proti koronaviru. Po 7 dnech. Dámy a pánové, doufám, že víte, co to znamená. Ví, co uniklo, mají proti tomu vakcínu z dřívější doby už velmi dlouho, protože moc vědí dobře, proti čemu mají vakcínu hledat, jakou má mít strukturu, jak má ta vakcína fungovat, jaké má mít chromozomy, jaké má mít vlastně jednotlivé sekvence RNA, vidí naprosto přesně, s čím mají tu čest. Čínská laboratoř ve Wuhanu nemá nic. Oni oznámili minulý týden, že snad do roka, rok a půl, že bude čínské referenční laboratoři trvat, než se jim zřejmě snad podaří najít správný kmen, správnou vakcínu. A tady laboratoř Fort Detrick má po 7 dnech od otevření má kandidátní vakcínu na koronavirus. Čili dámy a pánové, nakonec se to ukazuje tak, že ve středu americký prezident a Mike Pompeo oznámí, že to ne my, Fort Detrick, ne, ale Čína. Začneme vyšetřovat Čínu, z Číny to uteklo, z Wuhanu to uteklo, začneme vyšetřovat. A hned druhý den okamžitě držitel Nobelovy ceny, to znamená žádný Niemand, dámy a pánové, žádný hoax, žádný kašpárek, ne. Držitel Nobelovy ceny, uznávaný virolog, světově uznávaný virolog a objevitel viru HIV vyjede tady tu bombu a řekne 2 věci. V tom viru se nachází sekvence HIV a s tím virem pracovali ve Wuhanu národní referenční laboratoře. To znamená, de facto obviní Čínu. A když se podíváte k tomu, že Čína nemá žádnou vakcínu, místo toho Fort Detrick testuje po 7 dnech vakcínu, tak doufám, že je vám jasné, kde se nachází pravda. To znamená, máme před sebou znovu onen typický příklad vrtění psem, respektive vrtění ampulí, kdy viník ukazuje na někoho jiného, nedívejte se na nás, oni to udělali. Ne my, ne,
oni to udělali, aby byla odvedena pozornost. To znamená, dámy a pánové, víte, tento virolog mluví, z největší pravděpodobností mluví asi pravdu. Jistě prostě tam je nějaký charakter toho viru HIV, tam je zcela jednoznačně. Je i dokonce možné, že ve Wuhanu fakt testovali prostě koronavirus, ale fakta jsou naprosto nepopiratelná. Že to nejsou Číňané a není to Wuhan a není to jejich laboratoř, která by byla schopná po 7 dnech výzkumu přijít s kandidátní vakcínou proti koronaviru a začít jí testovat. To prostě to jsou fakta, to je neodiskutovatelné. Z tohoto důvodu je naprosto ale jasné, dámy a pánové, proč se všechny vlády světa, včetně té české, loutkové, protektorátní, tak rychle a okamžitě zabetonovali a okamžitě vyhlásili zákazy vycházení a okamžitě vyhlásili uzavírání firem a biznesu a tak dále a tak dále a tak dále. No protože to přišlo od někud ze zhora. Přišlo to od Befelu. A teď od koho? No od amerických bratří. Myslíte si, že by uzavřeli evropské státy národní podniky a národní infrastruktury a živnosti na základě varování třeba Číňanů? Že by Číňané řekli, my vám teď chceme oznámit, že nám něco uteklo od někud. Je to nebezpečný, tak přijměte nějaké opatření. Nikdo by se tím nezabýval, vůbec ne. I kdyby, když byly SARSy, když byly MERSy, když byly prasečí chřipky, ptačí chřipky, tak prostě každému to bylo úplně jedno. Nikdo nic nezavíral, ale teď najednou, jako na povel, všechny státy světa zavírají. No proč? No, američtí partneři instruovali své ovečky po celém světě a řekli jim, musíte přijmout tady ta opatření, protože je to vážné, a to z toho důvodu, že to je opravdu vážné. My vám nemůžeme říct, proč je to vážné. My vám nemůžeme říct důkazy, ale je to opravdu vážné, takže protože je to vážné, tak musíte přijmout vážná opatření. Takhle. Úplně stejně, jako to bylo s novičokem. My vám nemůžeme říct, máme informace, že to udělali Rusové, je to vážné, my vám nemůžeme říct, kde jsme to zjistili, musíte nám věřit, byli to Rusové a tak dále. My tady sice máme laboratoř 2 kilometry vedle Portendown, ale ne, byli to Rusové, takže vy nám musíte věřit, ale my vám nemůžeme dát důkazy, ale byli to Rusové, kteří to napatlali na tu kliku z Skripalova domu v Salisbury. Ne. To znamená, tohle je úplně stejný model. Američané řeknou, američtí bratři řeknou svým přátelům, nebo spíš poskokům, a řeknou jim, musíte přijmout tato a tato a tato a tato a tato patří. To znamená, v rámci tohoto řízení najednou všichni se postaví do pozoru a všichni zavírají hranice a všichni zavírají firmy a všichni zavírají živnostníky a všichni zavírají obchodní centra a roušky na huby a musíte si ušít a kdo si neušije, dostane pokutu a kdo nebude nosit, dostane pokutu a chápete? A lidé na to koukají jako ty ovečky a bé a začnou práskat. Včera byl článek, že policie České republiky za poslední týden, že zaregistrovala 20 000 udání v České republice na to, na nenošení roušek, porušení předpisů, že někdo nenosil roušku, nebo měl na půl žerdi roušku, to znamená na půl ksichtu, to znamená Češi zase mezi sebou se udávají, já říkám, prosím vás, nechte to. To je tak, proč si Češi mezi sebou jako ubližují? Vy byste měli být sjednocení proti režimu. Proti chazarským byste měli být postavení. Proti nim. A ne na sebe donášet. Ne na sebe páskat jako za protektorátu. Jako když Češi udávali na gestapo. A gestapo potom vyvěsilo cedule, že nechoďte k nám, hlašte to na úřadovny četnictva. My to nechceme řešit a tak dále a tak dále. Jsou ty historické konotace, ty odporné, to znamená opravdu lidé, blíží se léto, lidé by měli pochopit, že jsou jenom součástí nějakých divadel, to znamená některých představení, některých teatrů, takzvaného řízení státní moci. Měli by říct v nějaké chvíli dost, tohleto my dělat nebudeme se na tom podílet. My chceme vysvětlit, proč jsou ty nemocnice prázdné.
posílají nám lidé fotografie z prázdných nemocnic, kde nikdo není. Prázdná lůžková oddělení, nikdo tam neleží. Kde jsou ty krize? Pojďte nám to ukázat. Kde jsou ti lidé? Kde leží? Kde je ta krize? A to nejsou hoaxy, to jsou informace od zdravotních sester, které nám píšou do redakce, že u nás je to prázdné. Ano, u nás máme tam slepá střeva, máme tam žlučníky a máme tady jednoho pacienta, ten je na infekčním, je tam izolovaný, je tam jeden. No, tak chápete. No víte, a v dnešní době se nedozvíte pravdu. Myslíte si, že mainstreamová média vám přinesou pravdu, že vám řeknou, třeba Česká televize přijde a řekne, my jsme teď přišli tady v nemocnici, někde řeknou nějaké jméno a my jsme se přišli podívat, jak to tady vypadá. Pojďme se podívat spolu s kamerou. Podívejte se, teď jsme tady na chodbě. Tady je 20 postelí, je tady jich tolik, že leží tady na postelí na chodbě. Podívejte se, tady jsou další, nemáme je kam uložit, situace je kritická. Udělají oni takovou reportáž? Neudělají. Protože by se ukázalo, že žádná taková krize není. Takže znovu, v našich pořadech zkrátka odhalujeme fakta, která jsou nepříjemná, odhalujeme souvislosti, odhalujeme někdy, řekněme, postřehy, které jsou velice až pro někoho třeba možná skandální a pobuřující, nicméně naší prací je otevírat lidem oči, aby začali konečně myslet konceptuálně, to znamená s přesahem. Nereagovat pouze na události o něch barevných amébových efektů, vypnuto, zapnuto, světlo, tma, ale zkusit se zamyslet i nad souvislostmi a nad, řekněme, širšími a komplexnějšími obrazy, které se skrývají za jednotlivými událostmi takzvaného mozaikového řízení. Takže já bych tady to ukončil, máme 21:10, dali bychom si nějakých 6-7 minut přestávku, Vítku, a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Určitě, začneme zhruba 21:17, budeme mít bohužel jenom 3/4 hodiny pro posluchače, takže to nebudeme potvrzovat. Potvrdíme to, že budeme dávat píšničku, nebudeme to prodlužovat, takže Svobodný vysílač je vaším průvodcem, nažavte si mobilní telefony, vaše otázky a můžete se připravit po písničkách dvou, které si právě zahrajeme. Zdraví vás Petr Václav od mikrofonu Vítek spolu s panem VK, šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru Ironet.cz. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak jsme si dohráli a já věřím tomu, že vás to tak nějak trošku povzbudilo, naladilo. No Vítku, pane VK, jste tady, jste přítomni? Já přítomen jsem. Ano. A VK ještě zřejmě ne. VK ještě myslím, že neřekneme telefonní číslo a takové ty věci, na začátek se na to určitě, přijde do té doby. Určitě. Já jenom připomenu tedy, kam nám máte volat, že je to telefon, který má telefonní číslo 774-139-044. Otvíráme telefonní linku. Jsme na vás nachystaní, můžete tedy uchopit své, jak to říkal VK, chytré mobily a doufám, že ne tedy stupíme uživateli, ale že naopak jste o to bystřejší, o kolik chytřejší máte telefon. Tak můžete volat, Vítku, já doufám, že VK brzy dorazí, protože za chvilku asi začnou zvonit telefony. Ano, jsme komplet, výborně. Tak zatím ještě nikdo nevolá, ku podivu, dneska je nějaký klid na drátě, to se mi chce ani věřit. Na západní frontě klid, možná lidé sledují letadle, se nějaká neletí, nějaké cesty. Už máme volajícího, tak pojďme na to, linka se nám otvírá. Tak já vás zdravím, pochopitelně jste přímo ve vysílání, dobrý večer, položte otázku. Dobrý večer, tady volá Julek Šustr Stachová. Julku, zdravím. Mám pro vás dvě velice zajímavé upřesňující informace.
Během celého vašeho vysílání jsem měl zapnutý flyradar naživo a po celou tu dobu, to znamená minimálně hodinu, čili po setmění, v Praze stojí velký dopravní letadlo s označením No Science, čili tajný letadlo, jo. A stojí tam a stojí. A současně druhá zajímavá informace, už taky asi hodinu nebo hodinu a půl, čili taky po setmění, pendluje Cessna 152 mezi Roudnící nad Labem, Ústí nad Labem. Vždycky se otočí o 180 stupňů, letí tam zpátky, teď to otočila po třetí, ale nevrací se na to samé místo a dělá jako, jakoby kobercový, jako když práškovací letadlo práškuje, jo. A vždycky, když se otáčí, tak vypne odpovídač, aby to vypadalo jako, že přistává, pak se zase objeví. Tak to jenom bych potvrdil, že to, co jste popisovali, to přesně se teď děje mezi Prahou a Ústí nad Labem. Konkrétně v Praze ještě navíc ten dopravák, taky No Science. Jo. Tak to je všechno z mé strany. Děkujeme. Tak to děkuji. Večer. Cená informace. To jsou, děkujeme za informace. To je přesně ono. Tady ty informace zkrátka jenom vykreslují, co se děje. Já jenom říkám, vidíte, že určitě, když se podíváte, ne, z okna, že už nesvítí sluníčko, minimálně, ne, si myslím. Takže, no, de facto by jako někdo řekl, no, skoro za šera nebo za tmy. Létají, kopercují. To asi toho moc nefotí, ne? Dámy a pánové. Na zemi. Takže? Co asi dělají? No, skenují atmosféru. A nebo něco rozprašují. Ale jak říkám, u toho rozprašování tady opravdu jako zdvihám ukazováček a říkám pozor, protože to je méně pravděpodobné, protože ta malá letadla mají opravdu nízkou hmotnost a na ně se nedají namontovat vlastně desítky já nevím, metrákových barelů a potom něco rozprašovat, nějaké aerosoly, to je, na to jsou ta letadla malá, se strašně malou nízkou hmotností. Kdyby to byla velká dopravní letadla, to je něco jiného, ale tahle ta malá letadla na to nemají. To znamená, že to není rozprašování, ale je to monitoring. Monitoring a logicky vzduchu. A jsme znovu u té otázky. Monitorují buď tedy něco, co uniklo z toho kouře, který 11 dnů řádil a ten les hořel v Černobylu a teď to celé putuje po 11 dnech vzdušnými proudy po Evropě, anebo koronavirus. Na to bohužel nemáme odpověď. Potřebovali bychom fotografie. Fotografie těch letadel, které v noci se těžko pořizují, logicky. Hlavně tady u těch kobercujících letadel. To znamená s nějakým velkým zoomem přiblížit na ta křídla, jestli tam mají nějaké senzory na konci křídel, anebo pod trupem zavěšené. To by podle těch senzorů, těch gondol, by se dalo odhadnout. Pokud by měli třeba na koncích křídel takové trubice, někdy jsou to i balonky, nebo ne balonky, ale takové ty rukavice, které jako nasávají, tak ty zachycují v podstatě izotopy, se používají pro měření vlastně izotopů při průletu, izotopů v atmosféře. Takže to by bylo znamenalo, že měří radiaci. Tohleto, kdyby jsme měli v dispozici fotografii, tak by to bylo jasné. Měří radiaci, měří izotopy v atmosféře. A pokud by tam dronech, byla... Že to nedělají na dronech VK třeba, to měření? Ne, to drony. To je slabý na baterky a slabý výkon a slabá hmotnost. To zařízení mimochodem jsou poměrně těžká, váží několik desítek kilogramů, to by museli mít ty velký drony a tak dále. To se používají normálně civilní letadlo. No, tady, dokáže tady letět do Iráku a tam odprásknout Sulejmanýho, že jo, tohleto. No jistě, samozřejmě, ale to je pro vojenské účely, to není pro ochranu obyvatelstva a gojů především, to znamená, to je však v 86.
letala v Československu normálně, tady ta letadla, to byly zlíny ještě tehdy, tak lítali, když to bouchlo v Černobylu, když se rozstavil reaktor na čtvrtém bloku, tak potom v létě, já se to taky pamatuju, létali letadla, létali, nabírali vzduch a všechno to bylo od Svazarmu, to bylo letadlo Svazarmu, jejich lehká letadla lítaly tady v těch podobných výškách, jako dneska lítají tady ty letadla, která kobercují úplně stejně, stejným způsobem. To znamená, jsme svědky zvláštního létání, zvláštního monitoringu ovzduší za nějakým účelem, který zatím nám zůstává utajený. To znamená, buď tedy radiace, anebo koronavirus. A je to těžké, jako samozřejmě, fotografovat. Ono, i když to letí nízko, tak stejně ta pohotovost u těch lidí není. A tyhle ty chytré telefony zase nemají tak velký zoom, takové přiblížení, to by musela být nějaká profesionální zrcadlovka s velkým přiblížením, abyste prostě zabrali to letadlo z nějaké té výšky, třeba půl kilometru, kdy ono letí, tak to je těžké nějakým způsobem kvalitně zaměřovat. Takže takhle bychom to asi uzavřeli a pustili bychom další volajícího, pokud máme tedy na telefonu někoho. Ano, tak jste ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Dan z Kladna, zdravím všichni. Chtěl bych se zeptat pana VK, jestli jste zaznamenali informaci, a teď nevím, jestli to budu říkat úplně přesně, kdy v parlamentu údajně proběhlo nějaké hlasování, kdy Česká národní banka dostala svolení od parlamentu a vlády, že může nakupovat vlastně dluhopisy nejenom jakoby od Evropské centrální banky nebo dalších nadnárodních bank, ale dokonce i od soukromých. Tam to bylo vlastně ještě komentováno tak, že když Evropská centrální banka dá úrok 0,15, tak si to vlastně všechny ty velké banky, jako ty velký, koupí od ECB a budou to ty naší ČNB prodávat s úrokem 1,15. Děkuju, budu poslouchat, nastanu. No ano, samozřejmě, to je... Přesně ty eurobondy. ECB je nižší než komerční banky. To je klasické nosaté bankovnictví. To znamená, máte nějakou matku, to znamená, ta centrální matka nejlépe, když tedy úrokuje za nula. Jo, nula. To je úplně ideální. No, ale centrální banka má třeba to 0,5%. To znamená, jednotlivé národní banky, ať jsou to třeba ČNB nebo i komerční, tak nakoupí za nějakou takzvanou dneska diskontní, se říká diskontní, ale to byla lombardní, i když vlastně ve stavu jako centrální bance je těžké mluvit o nějakých lombardních sazbách, ale za nějaký diskont nakoupí tedy, jo, to znamená, mají. A oni potom v podstatě udělají to, že to přeprodávají s nějakým zase dalším ziskem. To znamená, mají 0,5%, dají si na to 0,5%, navíc mají procento, nebo 1,5%. A ten, kdo to zaplatí, to je samozřejmě daňový poplatník, protože se zvednou daně. To daně, všichni ty, to znamená, když si stát tím způsobem vezme půjčky, to znamená, má tam nějaké ty dluhopisy, které vydá, naproti tomu dostane peníze od v České republice by to bylo tedy od ČNB. ČNB může buď použít vlastní peníze, nebo použije cizí peníze. Znamená od ECB, což je z nosatého práva daleko jednodušší. Proč byste používali vlastní peníze? Uděláte to tak, že půjčíte české vládě peníze, které nepatří České národní bance, rovná se domů Rothschild, ale za levnější sumu sazbu od ECB. Já vím, že pro mnoho lidí je to tak trochu jako nepochopitelný, takový jako ping-pong investiční, ale tak to zkrátka funguje. Jo? A říká se tomu bankovnictví. Vtip je v tom, že to půjčování nestojí tu vládu vůbec nic, banku taky nic, nenese žádné riziko, protože na konci to všechno vyrovná daňový poplatník, který to musí všechno na daních potom vrátit, splatit. Ten, kdo chodí od 6 do 14, nebo tak podobně od 9 do 15, nebo do 17, z těch daní, z toho všeho,
odvede zpátky těmi cestičkami přes ty dluhopisy nejdřív stát, potom centrální bance dluhopis a potom dluhopis do ECB. Dostane se to zpátky kvasatým. Do ECB. To znamená, politika nic nestojí, že si půjčuje, že vás zadlužuje. Nestojí to nic ani vládu, která se zadlužuje. Ani ČNB, která takzvaně tohleto saturuje. A ani ECB. Nikoho to nic nestojí. Jediný, kdo fyzicky musí se nadřít na ten dluh, je ten koncák na konci. Daňový poplatník. To hovado, které se třepe na konci toho finančního letadla. Nosatého, zdůrazňuji. Nosatého finančního letadla. To je tragédie. Je to naprosto brutální, ale je to tak. Takže znovu, je to šílenství, když oni chtějí dělat tady ty obrovské evropské schodky, těch 750 miliard, 1,4, potom tam padají čísla jako 2 biliony v Americe, no, mě se zešíleli všichni. A ano, oni to můžou dělat, protože nakonec to bude hradit ten koncový Američan, nebo ten koncový Evropan, nebo ten koncový občan daného státu. Takže, no, co na to říct? No ano, takhle to funguje bankovnictví, jako funguje bankovní systém, takhle je nastavený, to znamená dluhový systém, systém takzvaných úroků, do toho bychom mohli ještě potom započítat systém takzvaných částečných rezerv a tak dále, tak dále, jsme se dostávali do dalšího tématu, na to nemáme čas. Ale pán to řekl správně, je to takový dobrý postřeh. Já doufám, že lidé to jako pochopí, ale kromě toho, že to pochopí, tak nic jiného s tím asi dělat nejde, protože to je zkrátka realita. Ten stát buď si půjčí a bude mít na provoz a bude mít na výplaty důchodů, buď ty dluhopisy vydá a posunuje ČNB a ČNB pošle a posune do ECB, tedy do nosaté úschovy, naproti tedy nějakému úroku, plus tedy s nějakým ziskem, který zase půjde Rothschildům tedy logicky, protože ten rozdíl není zadarmo, že? To znamená, nakoupí za 0,5, prodají za 1,5, anebo poskytnou za 1,0, to znamená, mají půl procentního bodu, mají zisk. Oni to nedělají zadarmo. Oni by se samozřejmě si mohli, jakoby, já nevím, něco takzvaně posunout, něco si natisknout, ale ne, tam nejde o ty peníze, oni si můžou natisknout peníze. Jde o ten systém, že ten koncák, který se třepete na konci, musí vytvořit nějakou hodnotu. Musí vyrobit něco, musí upéct něco, musí ušít něco, třeba ty roušky, musí nějakou hodnotu vytvořit, musí to auto vyrobit, musí něco vykopat ze země, musí něco přetvořit, nějaký dřevo na nábytek, to znamená vytvořit hodnotu a to je potom to, co tvoří skutečný majetek. To znamená, to je součást té fyzikální ekonomie, ne té monetární. Monetární ekonomie je letadlo, finanční letadlo, monetární ekonomie. To, co skutečně funguje, je pouze fyzikální ekonomie. To znamená skutečně vytvořené hodnoty. A o ty se jedná v konečném důsledku o získání naprosté kontroly ze strany Domusion nad všemi fyzickými hodnotami na této planetě. Fyzickým. To znamená, kontrolují se média, kontrolují se banky, kontrolují se státy, kontrolují se nadnárodní podniky a ještě se nekontrolují třeba jednotlivá území, jednotlivé hranice. Takže se zruší hranice, dělají se průchozí hranice, kontrolují se jednotlivé národy pomocí látek, pomocí léku na páté prioritě, farmaceutické firmy kompletně, to znamená ona hodnota, která je přesunována potom do ono takzvané biologické hodnoty, do biologické roviny. To znamená, jaká je hodnota potom toho člověka? No, hodnota člověka je taková, kolik hodnot ve fyzikální ekonomii vyrobí za jednotku svého času, to znamená svého produktivního života. To je tam přímo propočítáno, že kolik vytvoří hodnota člověka asi tuším nějaké 3 450 000 korun jeho produktivního života. Jestli vám to připadá málo, tak ano, připadá vám to málo, protože to jsou všechno hrubé ceny, je to v hrubých cenách. Ten člověk v podstatě se jenom nějakým zlomkem podílí na té koncové produkci.
Proto oni nemají žádnou úctu k lidskému životu, protože pro ně 3,5 nebo 4 miliony je úplně vůbec nic. To je ta hodnota. Pozor, není to o tom, kolik si vyděláte, to je, aby bylo jasno. Není to o tom, kolik si za život vyděláte. Ale mluvíme o fyzikální ekonomii, jo? Ne o monetární. To je rozdíl. Proč? Z jakého důvodu? No, protože když mluvíme o fyzikální ekonomii, tak ten úředník, který bere ten plat nějaký 25 tisíc, nějaké té tabulce nebo 30 tisíc hrubého bruto, tak určitě neudělá, ne, výrobu fyzikální za 30 tisíc za měsíc, ne, svoji hodnotu, že by vydělal nebo udělal někde nějakou hodnotu. Zase nevytváří žádnou hodnotu, ne? Ani ten, já nevím, voják, nebo ani ten hasič, nebo ten aspoň teda zachraňuje majetky, ale třeba policista taky nevyrábí žádnou hodnotu, ne? Ten vyrábí jenom to, že rozdává bloky, vybírá pokuty a tak dále. To znamená, v rámci té fyzikální ekonomie platí, že někdo, kdo je hodně šikovný, byl by to třeba, já nevím, zedník, který by postavil za svůj dům vlastníma rukama třeba každý rok jeden dům, jo, to znamená, by pracoval 40 let, by postavil 40 domů vlastníma rukama, no tak jeho hodnota takového člověka by byla ve fyzikální ekonomii hodně, hodně, přes nějakých třeba, řekněme, já nevím, plát třeba přes 40 domů, kdyby jeden dům byl, já nevím, za 10 milionů nějakou hodnotou, tak by jeho hodnota byla nějakých 400 milionů takového člověka, co by on by vytvořil. Jaká hodnota by byla třeba, nevím, toho úředníka někde na nějakém správním úřadě? No, to by asi moc velká nebyla, ne? Takže proto oni se na to dívají tím způsobem, ale, jak říkám, to by platilo pouze fyzikální ekonomii. Jelikož to nefunguje, nebo není určovací pro národní ekonomiky, používá se monetární ekonomie a ta je od dluhu, ta je založená na dluhových systémech centrálních bank, kdy naproti dluhu, to znamená úročeně, jsou emitované peníze. No, ale to by bylo na dlouhou diskuzi, na to nemáme čas. Pustíme dalšího volajícího do vysílání, pokud máme. Tak se ve vysílání položte otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Rudolf. Měl bych dotaz, on je složený z více takových dílčích těch, ale souvisí to spolu. Tak já to zkusím říct a snad to nezanikne. Zajímá mě názor pana VK, nebo jestli lze říct, že to jsou poznatky nějakých, který o tom má, na škodlivost či prospěšnost a princip funkce několika následujících věcí, které se provozují jako terapie nebo, jak bych tak řekl, techniky. Konkrétně rodinné konstelace, zda to funguje, jak to funguje, jestli to tedy není škodlivé. A dále mě zajímala jeho názor na použití Silvovy metody, jak se nesprávně překládá kontroly mysli. Ono to je ovládání mysli. Silva Mind Control Method je to metoda řízení mysli. A stejně jsem se ještě chtěl zeptat, četl jsem zajímavé knihy od Břetislava Kafky na téma parapsychologie, jestli tohoto autora zná a do jaké míry považuje jeho knihy a materiály za relevantní. Děkuji. Děkujeme. No, já děkuji za dotaz. Tak konstelace rodiny byl ten první dotaz. Konstelace rodiny, to je výraz, který mi mu zrovna moc neříká. Rodinné konstelace, VK. Rodinné konstelace. A rodinné konstelace. Mm-hmm. No tak to se obvolá. To je stejný, že otec rodiny, nebo... Nebo to je nějaká, myslím, nějaká teorie. Nevím, jestli pán poslouchá naše pořady, ale v procesech řízení se používá onen systém tří kruhu národního státu, to znamená rodina, životní prostor, stát. Vnitřní kruh, vnější kruh, národní kruh. Jo? Od středu směrem ven. Proto základem státu, onoho v tom klasickém tradičním pojetí, že rodina je základ státu, tak tohle to je přesně ono, tak to je to myšleno, že rodina je středem státu, než ne ani základ, ale tím středem v tom kruhu, to znamená ten vnitřní kruh, je základ rodiny. Můžete si představit rodinu jako buňku, no, nebo ještě lépe by to byla
ta rodina by byla jakousi elektrárnou, to znamená mitochondrií té buňky, tím základním, to, co pohání tu společnost, to znamená to rodina. Ten životní prostor, to je, řekněme, ta tekutina v té buňce a ten stát, to je v podstatě jakoby obal té buňky, to znamená, to je jedna buňka. A tady vedle je druhá buňka, to je druhý stát vedle. Třetí stát, třetí buňka a tak dále, a tak dále. To znamená jednotlivé systém buněk nebo buňkový systém. Takhle to myšleno. Co je myšleno těmi konstelacemi rodinnými, to přiznám se, že to je nějaká jiná teorie, to na to nemůžu odpovědět. Neznám. Další věc, co tam byla, tak no, Vítku? To jsou metody kontroly ovládání mysli, mind control, to jsme tady probírali taky nesčetněkrát. To jsme probírali. To jsme probírali v rámci MK Ultra. To znamená, o tom já píšu v té své druhé knize, takže asi to, myslím, nemá smysl tady na to rozebírat nějak podrobněji. A ten třetí dotaz, ten byl... To byla kniha Břetislava Kafky, téma parapsychologie. No. Parapsychologie nečetl jsem. Nečetl jsem, takže bohužel nemůžu k tomu nějak referovat. Pozor, já bych... Jenom drobně, jo? Parapsychologie. To není obor, kterým já bych se zabýval, nebo který bych se nějak hluboce zajímal. Já jsem v podstatě analytik, technolog, průzkumník. Kdybych měl sebe charakterizovat. Jo? Takhle. A parapsychologie je je velice ošemetná záležitost z toho důvodu, že má velice blízko k okultismu. Znám několik lidí, kteří se od okultismu úplně plynule, tedy od parapsychologie úplně plynule přesunuli k okultismu, opravdu velmi tvrdému okultismu. Já jsem říkal tohleto nebudeme tady probírat. Lidé potom k tomu zkouzávají a tak dále a zkoušejí potom různé věci dělat doma někdy na svých příbuzných, to jako opravdu ne. A proto jako samozřejmě ano, pokud se někdo o to zajímá, vím, že jsou dobří autoři, kteří se zabývají parapsychologií, ale znovu, právě kvůli tomu, že vím, že potom to sklouzává k něm okultním praktikám, tak já bych jenom předtím opravdu jako varoval. Pokud se staráte skutečně čistě jenom o to, jakým způsobem funguje podvědomí, hluboké podvědomí, jakým způsobem parapsychologicky třeba formovat člověka dálkově ho ovládat přes jeho nevědomí, skrze sny, implementace nebo imprint myšlenek, skrze nějaké tokeny, které se umístí do blízkosti člověka, které potom ovlivňují podvědomí. Můžete to nazývat parapsychologií, ale je to okultismus, v některých případech dokonce witchcraft. Čarodějnictví. A pozor, toto není z pohádek. Witchcraft, čarodějnictví je brutální věc, kterou používá kabala. Witchcraft. A to je opravdu, znovu je třeba říct, že mnoho lidí se snaží prostě dělat tyhle ty role průzkumníků, to znamená zkoumat některé věci, které jsou tabu, které jsou skované, nebo které nejsou přístupné, ale skutečně bez načtených tlustých knih vystavujete obrovskému riziku, nejenom sebe, kdyby jenom sebe, svoje vlastní rodiny. To znamená, ve chvíli, kdy začnete v podstatě se tomuto věnovat, tak se na kvantové úrovni takzvaného unitárního prostoru nebo unitárního vesmíru, o kterém se několikrát hovořil, se vytvoří signál. Signální v podstatě informace o tom, že vy začínáte otevírat svoji mysl unitárnímu prostoru. Je to jako kdybyste ve tmě rozsvítili pochodek. V tom okamžiku začnete přitahovat entity z unitárního prostoru. V tom okamžiku, když si přečtete třeba některé okultní knihy, začnete se nad tím zamýšlet, začnete se do toho dostávat, okamžitě to pocítit.
Okamžitě například večer zjistíte, že najednou vám přechází mráz po ruce. Nastkáče vám musí kůže. Úplně bez důvodu. Sedíte u televize, najednou mráz po zádech. A nedíváte se na žádný horor. Nedíváte se na něco strašlivého. Díváte se třeba na zprávy nebo na nějakou informaci o počasí. To je úplně jedno. A najednou to přijde samovol. V tom okamžiku to znamená, že ve vašem prostoru se nachází entita, kterou jste přitáhli tím, že jste před chvíli četli něco o okultismu. Otevřeli jste unitární prostor, rozsvítili jste tu pochodeň a začali jste přitahovat můry v unitárním prostoru. Podívejte, spousta lidí experimentuje, jsou toho plné filmy v Hollywoodu, které působí jako, že jsou vymyšlené a třeba Amityville horror a další, ale víte, to nejsou vymyšlené příběhy. Oni je sfilmují, oni zkrátka vyšlou nějakou informaci o witchcraftu, oni vyšlou nějakou informaci o tom, co se děje, o exorcismu, trochu to spopularizují, aby lidé se tím začali zabývat a více otevřeli více komunikačních kanálů pro tyto entity. Protože Hollywood je kompletně prostoupený kabalou. Kompletně. Kabal od zhora dolů. A proto všechny vlastně experimenty, které potom lidé dělají, de facto škodí sobě a škodí své vlastní rodině. Protože u té parapsychologie sama o sobě ona je neškodná, ale tam právě hrozí ten přechod k onomu okultismu. Ve chvíli, kdy začnete studovat psychologii v tomhletom kontextu, to znamená ne v psychologii jako takové, ale v parapsychologii, dostáváte se na hranu. Jednoznačně. Takže já bych takhle to jenom velice zase obšírně se omlouvám. Uzavřel tady to téma, pustíme se do dalšího posluchače. Teda do dalšího tématu, ne do posluchače, ale do dalšího tématu. Doufám, že máme na telefon. Tak dáme si další dotaz. Dobrý večer, jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, vás zdravím všechny. Chtěla jsem se zeptat pana VK, jaký by byl právní dopad, pokud by se bývalo mladému Klausovi podařilo odhlasovat odstoupení od Lisabonské smlouvy. Jestli by to mělo nějaké důsledky pro naše členství v Evropské unii. To je jedna věc. A potom by došlo k nějaký hlubší ekonomické krizi. Jestli si myslíte, že byste tady začalo znárodňovat nějaký velký klíčový podniky nebo zemědělská půda a podobně. Takže tyhle ty dvě otázky, Lisabon, odstoupení od Lisabonu a znárodnění. Děkuju. Dobře, děkuju. No já děkuju za dotazy. No co se týče Lisabonu, tak já jsem o tom hovořil minulý týden. Je to naprosto jasné. Pokud by byl prohlasován tenhle ten akt, tedy odstoupení od Lisabonské smlouvy, znamenalo by to de facto vystoupení České republiky z Evropské unie. A to z toho důvodu, že Lisabonská smlouva je nástupnickou smlouvou již tedy reformovaného Maastrichtu a taktéž reformované smlouvy z NIS. Odstoupit od Lisabonu by tak znamenalo odstoupit od základní listiny Evropské unie. Lisabon se totiž stal základní listinou, právní listinou Evropské unie. Lisabon určuje totiž hlavní dvě stěžejní věci. Práva jednotlivých členských zemí a povinnosti jednotlivých členských zemí. Odstoupením od Lisabonu znamená, že přestáváte uznávat jak práva členských zemí, všech ostatních, tak i vaše povinnost přestáváte respektovat, uznávat. To znamená, znamenalo by to konec členství v Evropské unii. Mohli byste to se snažit jako vyvrátit mnoha tvrzeními, že třeba by se jednalo o takzvaný default, to znamená propadnutí směrem dolů na smlouvu předchozí, ale to neplatí ani v mezinárodním právu. Ani v mezinárodním právu neplatí, že když zrušíte nadstavbu nebo řekněme rozšíření nějaké starší smlouvy a nahradíte ji novou, to znamená dohodnete se. Tato smlouva nahrazuje smlouvu minulou,
nahrazujeme ji na základě naší dohody touto smlouvou a vy od této nové smlouvy po jejím schválení odstoupíte, tak se nemůžete vrátit k té staré smlouvě, protože ta už neexistuje. Ta byla nahrazena minulost. Proto já jsem se trošku pozastavil nad výrokem pana Václava Klause mladšího, že on to tam potom vysvětloval, že odstoupení od Lisabonu by neznamenalo konec EU, ale jenom vrácení se k Maastrichtu. Prosím vás, tohleto by snad ani vůbec pan Klause neměl říkat. No, student prvního semestru právnické školy řekne, že to je nesmysl. To samozřejmě je nesmysl, protože to je vyloučené. Nemůžete se vracet ke smlouvě, která neexistuje, která byla nahrazena. Nahrazena jinou smlouvou, chápete? Jako kdybyste, já nevím, dostali, já nevím, nový řidičák, vyměnili byste si nový za starý. Jo? To znamená, dostali byste novej, starý byste vrátili, protože byste si řekli, ten nový řidičák třeba, já nevím, vyžaduje něco navíc. Jo, třeba něco navíc. Že třeba, já nevím, musíte mít lékárničku s nějakým sprejem v povinný výbavě a vy ten sprej nechcete, tak řeknete, já teda odmítám tady tu novou smlouvu, tu novou kartičku, já chci ten starý řidičák. Ten nesmysl, ten už neplatí. To znamená, je to nějaký závazek, který byl změněn, jste na to přistoupili a odstoupení znamená de facto zrušení. To znamená odstoupení od Lisabonu. No a to by bylo jasné, vystoupení z EU. Ja? A co se týče toho druhého dotazu, tak no, paní Lenka Vítku se ptala na... Znárodňování, jestli by se měla znárodňovat a má nějaké velké firmy, fabriky. No ano, však to jistě, samozřejmě, to jsem už taky zaregistroval. Chtějí tohleto znárodňovat, nebo pomoci, oni říkají pomoc, že vstoupení, tak vstoupení českého státu do onoho Jarda Flukcuk, nebo jak se tomu říká, české aeroliny, ano. Takže chtějí vstoupit, jakože česká vláda by prostě vstoupila do českých aeroliní a jako v rámci prostě jako státního podílu, ale víte, s tím státním podílem je to tak, že ten stát jako vstoupí, pomůže té firmě a potom, když jí pomůže, tak potom vystoupí a ta firma to státu takzvaně vrátí. A to ještě není znárodňování. To jsou takové ty minoritní podíly, anebo můžou být i majoritní podíly. Stát získá majoritu. Ale to na základě nějaké smlouvy s tím soukromým subjektem, že po dobu nějaké doby to bude ve státě, bude to státní subjekt, který stabilizuje tu firmu a po několika letech stát je povinen vystoupit, ale soukromý subjekt musí se zavázat k vrácení těch prostředků v nějakém horizontu. To znamená, to nelze považovat za znárodňování, to je něco jiného. Znárodňování by bylo nepřátelské převzetí soukromého majetku za nějakou cenu, třeba i hodnotu, kterou by stanovil stát. Která by byla třeba i komerční ta cena, ale majitel by s tím nesouhlasil. To by bylo znárodní proti vůli majitele. Jo? Pokud je to se souhlasem majitele, není to znárodnění, je to vstup státu do kapitálových podílů. To je úplně to samé, co provedl Barack Obama v roce 2009, když americká vláda vstoupila svými podíly do amerických automobilek, amerického automobilového průmyslu v Detroitu. Jo? Na dobu 5 let. Potom americká vláda vystoupila, stabilizovala americký automobilový průmysl, to je něco podobné. Takže zatím jako nejsou někde nějaké signály, že by státy začaly znárodňovat. Ono by to bylo velmi problematické a těžké v době globalizace a v době sankcí a mezinárodních tribunálů a tak dále a tak dále a hlavně Mezinárodního měnového fondu. To znamená, to tvrdé znárodňování si myslím nehrozí, ale co hrozí, tak je zkrátka to, že stát získá třeba některé, řekněme, kontrolní podíly v některých firmách, v některých organizacích. No a když bude mít kontrolní podíly, tak bude moci svůj vliv v těch firmách nějakým způsobem po tu dobu využívat.
Já řeknu třeba příklad, kdyby třeba stát měl kontrolní podíl, například, to se asi nestane, to si myslím, že to je vyloučený, ale třeba by některý z mobilních operátorů měl problémy, no tak by ten stát mohl třeba, já nevím, dělat nějaké věci, které by nebyly třeba úplně zákaznicky přívětivé, různé odposlechy, odposlouchávání zákazníků, sběry dat, informací, ne, že by to se už jako nedělo třeba já vím oficiálně, ale bylo by to velice problematické, jo, v mnoha ohledech. Nebo stejně tak, pokud by třeba stát se dostal, já nevím, k nějakým novinám nebo k nějakým subjektům, které třeba informují o něčem, i když ty soukromé subjekty, hlavně tiskové, jsou, by se ani nijak nezměnilo. Maximálně by třeba noviny přestaly psát tolik proti Babišovi, že už by třeba nepsali tolik, ale někdo by to dokonce i uvítal. Ale ono to klasické znárodňování není, myslím si, teď momentálně na pořadu dne. Spíš se teď hraje o ty dluhy. O ty obrovské dluhy a ty obrovské úvěry, které si budou jednotlivé vlády brát a někdo je potom bude muset takzvaně pokrývat na konci onoho finančního letadla. To znamená obyčejné obyvatelstvo. Že takhle bych to dokončil a dáme prostor dalšímu volajícímu. Tak už poslednímu volajícímu, už máme 55. Tak takže naposledy položte otázku, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer, tady Adam. Já bych tady měl takovou interpretaci aktuálního videa, který mi přišlo. Jo. Na severu Čech, v městě Litoměřice, projížděl kolem Oby, ale když se podíval na parkoviště, viděl tam strašně moc aut zaparkovaných. Musel vystoupit, jít se podívat dovnitř, věřte, nevěřte, kolik tam bylo lidí v té době, když je pandemie, že tam bylo tak 1000 lidí na nějakých 10 000 plochách a že zjistil, že to Oby tam má denní tržbu 1 000 000 až 1,5 milionu korun denně. Ale Babiš, Primula, Vojtěch, Hamáček řešej, jestli mají otevřít nějaké kadeřnictví, kde je 10 lidí denně nebo živnostníky, kde je 100 lidí denně. Co by na to mohl říct pan VK? Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme, ano, to jsou ty spory, proč ne podle metráže, ale podle odvětví, ty krámy, přesně. Přesně tak, já jsem tady o tom dokonce i psal, já to znovu, likvidace malých subjektů zůstanou po krizi jenom velké nadnárodní subjekty. Psal jsem o tom několik článků, mluvili jsme o tom minulý týden, to je přesně ten proces. Proč? Podívejte se. Velké řetězce, Oby, Hornbach, já nevím, Mountfield, znáte to i v České republice. Nadnárodní organizace, nadnárodní řetězce. Je tam kapitál, obrovský kapitál ze zahraničí. Dokonce i u českých firm, kdybyste řekli, že jsou česká firma, já nevím, různé ty různíti, ti skřeti, takový ty ten zelený ufón, jak řeve. Jo, Alza, Alza. No, a tak dále. To znamená, je to třeba česká firma, ale mají zahraniční kapitál. Konkrétně polský a holandský kapitál. To znamená nadnárodní kapitál ze zahraničí, sice rakouský taky. Co jsem se díval do té historie této firmy. Tady to, ale protože to je nadnárodní. Oni mají všude tohleto, nebo ne všude, v mnoha zemích Evropy mají obchody. Takže to je nadnárodní. A u tady těch obchodů, nebo u tady těch subjektů, těch velkých, je to tak udělané, že s nima nemůžete vendlovat a je nemůžete zlikvidovat, dokonce ani nesmíte. Ten malý živnostník nemůže nic proti té vládě. Ale ten nadnárodní koncern, ten by dokázal té vládě dát přes hubu. Obrazně řečeno. To znamená například zastavit dotace v Evropské unii. Nebo udělat problémy členům vlády. Vytáhnout na ně třeba v Evropské unii zase nějaké kompro, nějaké další čapí hnízdo. To znamená, nikdo si nedovolí jít proti nadnárodním koncernu. To znamená, to jsou ty koncerny, které mají dovoleno. Pojďte k nám. Všichni můžete. To znamená, 1000 lidí, plný parkoviště, a děláme velké tržby. No, proč dělají velké tržby? No, protože malé prodejny s nářadím, malé hobby obchody,
malá železářství a tady to všechno. Ti by normálně obsloužili ty místní lidi na těch malých městech, to znamená, oni by nejeli do toho města, oni by nejeli do toho Hornbachu, doma by se to jako by se to takzvaně pokrylo v těch malých živnostech, z velké části samozřejmě. Ale ve chvíli, kdy je to všechno zavřené, tak do toho Hornbachu, do toho Oby, do toho Mountfieldu, do tady těch velkých hobby marketů přijedou zkrátka všichni lidi z celého okresu, široko, daleko, 20-30 kilometrů z dálky, přijedou všichni, zaplní celé to obrovské mamutí parkoviště. Uvnitř jsou tisíce lidí hlava na hlavě a dělají obrovské tržby. To znamená, na tom koronaviru paradoxně vydělají tyhle ty řetězce. A vydělají jako o Vánocí. Mnohonásobně než o Vánocí. Obrovské mamutí tržby. Proč? No protože je dočasně zlikvidována veškerá konkurence. Díky koronaviru, díky ochraně zdraví, děkujeme, že zůstáváte doma. Děkujeme, že nikam nechodíte. Děkujeme, že máte zavřenou provozovnu. Děkujeme, že jste zavřeli živnost. Děkujeme, že máte suchou hubu. Děkujeme, že šoupete nohama. Vaši nosatí. Přejeme vám pěkný den. A mezi tím do svých strožoků nebo štrozoků, do svých pytlů hrabou peníze nadnárodní koncerny. A mlaskají u toho, je jim to úplně jedno, protože vy nesmíte mít kadeřnictví otevřený, protože by vám tam přišlo 5 lidí a všichni mezi sebou by se pozabíjeli virem. Vy ne, ale Oby může, Hornbach může. Protože když přijdete do globalistického obchodu, tam se nenakazíte. Tam to má každý, jak se říká, v paži. Znamená, tam všichni se nahrnou, všichni se nakoupí, všichni jsou spokojení. Obyčejný živnostník, ten zkrátka musí sušit tu svoji hubu. Co je proti tomu možné dělat? No, znovu. Lidi musí se dostat v nějaké chvíli ke konceptuálnímu myšlení, musí prohlédnout a musí říct, takhle to dál nejde, tady to končí, tady se to musí zastavit. A pokud to lidé neudělají, tak zkrátka tohle to bude pouze pokračovat. Z tohoto důvodu tedy určitě si budete všímat, že namísto toho, aby třeba lidé nějakým způsobem více kritizovali některá rozhodnutí a řekli by, když může mít tady ten řetězec otevřeno, proč nemůže moje malá provozovna mít otevřeno? Proč nemůže, z jakého důvodu? Já to řeknu jinak, já to řeknu tvrdě. Když může mít Oby otevřeno, proč nemůžou mít otevřené školy? Kde je mnohem méně lidí školy, ne? Proč musí být zavřený? Aby se prohloubila degenerace těch studentů, by uměli méně v procesu simplifikace. Rozumíte? To znamená, proč tyhle ty řetězce můžou mít otevřeno, proč tam může být narváno? No, právě to je ten proces onoho globálního řízení a nasunování nového světového řádu. To znamená, malé subjekty zlikvidovány kompletně, zůstanou jenom velké nadnárodní řetězce, které získají charakter monopolů anebo nadnárodních oligopolů. Veškerou moc budou držet největší subjekty v centrech řízení jednotlivých regionů. Už ne států, ale distriktů. Distrikt 1, distrikt 2, distrikt 3 a tak dále budou manažeři, kteří v roli manažerů budou řídit stát jako firmu a v případě virové krize jako krizový manažer. Buď s rouškami na ústech nebo bez. Ale rozdíl jiný v tom nebude. To znamená, velké firmy, velcí hráči, globalisté, kteří budou profitovat z koronavirové krize, budou mít neskutečné tržby, protože bude zlikvidována veškerá menší, střední a malá živnostenská konkurence.
to je proces nasunování nového světového řádu ve jménu ochrany před neviditelným zabijákem koronavirem. Takže já bych to takto ukončil. Máme 22.04. Rozloučil bych se s tebou Vítku i s tebou Petře, se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři. Doufám, že se vám to dneska líbilo. No a možná si najdete čas i příští týden opět po 19. hodině. Doufám, že začneme o něco dříve. No a do té doby vám přeji krásný, pěkný týden a pěkný zbytek nebo začátek tohoto víkendu. No a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Já se připojuju taky VK, moc děkuju Petře, to by taky milí posluchači za poslech, že jste nám volali, že nás podporujete, no a těšíme se příště na po 19. hodině příští pátek, no a samozřejmě my pro vás vysíláme 24 hodin denně, takže zůstaňte s námi pro další vysílání. Díky a hezký večer. Pánové, oběva vám děkuji, děkuji všem, kdo jste volali, děkuji všem, co jste poslouchali. Byla skvělá atmosféra, takže co víc si můžeme přát. Já budu předávat do dalšího studia, protože na vás čeká další pořad, takže teď od mikrofonu, jak už se rozloučili pánové, tak se loučí i tady z Midgardu Petr Václav. Mějte krásný, dobrý, pěkný poslech. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.